Takže ahoj, já jsem u dnešního streamu a dneska to bude stream z Warzone společně s Kubou a s Martinem, který za chvilku dorazí a vrhneme se na to a jdeme si začít s duáma s Kubou a pak ještě přijde Martin. Tak jo, a teďka jsem zapnul mikrofon, aby mě slyšel ten kokot. Dobrý, zapínám to. Jak nemluví. Jo, ještě budu mít takový ty věci, jako když mi někdo napíše ahoj, tak ho musím pozdravit, jo, je ti to jasný. No tak, ale já ne, hej, kámo, proč, já? Tak počkej, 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 ještě to zapneš, musíš mi vymyslet nějakou cool přezdívku, a Martinovi taky. Ježíši, to ne. A jo, musí být, kámo, protože ty vole, hej, kámo, ty vole, to je tak debilní, tam to jméno, to Dark Pleb, kámo. Tak já ti říkám, budu říkat Kubo, to ne, to ne. Já je to, ne, vůbec, kámo, prostě. Mě taky můžeš říkat křesním, to mi nevadí. Čau, Dany, vítej. Prosím tě, vypni to. Prosím, udělej to pro mě. Jdi si natáčet Minecraft, mi uprdela, ale tohle to teda ne. Nevypnu to. Hej, počkej, ty už to máš zaplý? Já to mám seriózně zaplý. Ahoj. Ahoj. Jsi zdravil Dannyho. Jaké Denny? To je frér, který vždycky přijde aspoň na půl hoďky na stream, na každý můj. To je frér. Vůbec nevím, jaký stream viděl třeba jako můj první, ale vím, že vždycky přijde. OK. Ať streamuju cokoliv. A proč to nechce najít hru? Asi jsme tak dobrý, že nám to nechce najít hru. Jak se máme, prej? Kubo. Prosím tě, vypni to. Ne, no to nebude ale... to nevypínat. A proč to nevypneš do prdele, jo, jo, já jsem zapomněl, jak se jmenuje dobí. Já nechci být day off. Denny. Či cože? Ježíš, kámo, ty jsi dneska dával Minecraft na jeden stream. Nestream, to bylo včera. Dobrý. Ale já jsem dobře, a Kuba je nervózní z toho, že streamuje, jste úplně vyklepaný. Já jsem takhle strašně oblíbený. Ne, vyklepen. A stejpcem, co? Ne, vyklepaný, ale je mu to nepříjemný, což je vtipný celkem. Strašně. Víš co, já si počkám na Martina, takže zatím ahoj. A proč nám to nechce najít hru, sakra? Koukám, že server je přetížený. Oh. Kuba, ty si jako fakt jako nebudeš mluvit, jo? Kdyby nepřijde Marťas. Tak to jo. Ty seš jinde, ochu. Tam vlastně mám nastavený. Ty tohle. A nebo ne, tam tohle. A ještě musím udělat jednu věc. Doufám, že to chvilku najde už tu hru konečně. Urnout se Kuba mě poslouchá, jak v podstatě si mluvím. A úplně se mi vysmívá a nepromluví, protože já to nemá koule. Ještě. Srap. Hop. Hop. A tady. Bum. Či ne. Tady ne. Tak, perfection. A jako tu hru, to jako kdy to najde hru? To mi vysvětlete. Já chci hru. Už to tak dlouho jako hledá dua. A už asi dobrý. Doufám, to nebude mým pingem. Snad ne. Menší 42 je normálka. Kuba ty, jo, to Kuba jako celý v Discord. Cože? Wow. A, našel to hru. Kuba, pojď na Discord. Půjde na Discord nebo ne? Sakra, odejde Discordu.
Takový ten můj skill ve Warzonech, když není moc velký. Tam teda nebude přeřvát mě, ale neměla by. Musím, když budu střílet. Což je hodně často. Kuba, pojď na dis. Vypadá to, že jde sejku. Já už ho vidím. On je nahoře. Tak nic. A mě tak málo. Gearing up. Let's go. Kuba, půjdeš na Discord? Nebo jsi to vzdal? WTF? Co mu hráblo? Dobrý. Militárka, jo? Tak jo. Let's go. Dobrý. Jo. Já tam budu chvilku sám. To je hezký. Slavu. No konečně. Kde jsi byl? Co? Jo, mě volá máma. Aha. Jo, takže hej kámo, potřebuji třeba do hodiny vymyslet nějaký dobrý dopis pro moji sestru. Dobrý dopis? Jako k narozeninám nebo? Dopis kámo. On je na táboře nebo co? Psal, na táboře kámo, ty jsi někdy psal dopis k narozeninám? Já nevím. Já nevím, jestli máš starší nebo mladší sestru. Mladší vole. No tak to jo. Dobrý dopis. No tak jako pošle tady v tom peníze a myslím, že bude nešťastnější. No, ty taky nemám. Já bych byl skvělej brácha. No, ty jsi dokonalý už teďka, že jo, sám o sobě, vole. To je pravda. Musím být teda skromný, jo, občas něco poseru, ale tak to málo kdy. Čas, haha. Tamhle běží týpek. Okay, takže i já zdravím všechny. No konečně. Ty tam nikdo není, ale dobrý. Já pochybuji. Počkej, mají si to zakraté, ani můžu pustit. Počkej, já nemůžu. Ano, ne, prostě klidně mluv, to mi je jedno. Jo, tak ty debžoti si to můžou pustit ze zále. To za můžu. No a ty tu ještě nejseš. Je tam noklej týpek. Kovdy na čas, ty jsi zabil? Dobře ty. Se nezdáš? Byli choď mi tady na sý. To znamená to, tohle nestrpím teda to. Přesně. Zabijet Slávika, co si to dovolujete. Přesně tak. Se půjdu schovat. Co to je vlastně? A to klidně piknu. Tak jo. Doplním si shieldy. Tak jo, jeden běžel k tý, k věži. Mně nedochází, tady to jsou dua a ne tria a já jsem hledal toho třetího, že jo. To bylo úplně, že a on tu vlastně není. No asi ne. No, čau Marvine. Ahoj. To je fakt debilní, kámo. Protože Kuba já nikdy na streamu na žádný takový nebyl nebo něco, takže to bude celkem. No ne, nebyl, celkově nebyl jsem nahrávan nebo tím. Nikdy prostě nestreamoval vlastně, s nebo sám. Nějak jsem to neměl zapotřebí. Fuck! Jo, mě vystřelil. Byl někde tady. Nebo. Jolo. Dobrý. Ne, on byl ne? Jako, on byl jakoby někde v dáli, to byl sniper. U věže sniper. Okay.
Jo, už taky po mě pán tak vystřelil, jo. Dar na to, pojď. To brutálně kope to AKčko. Co čeká? Můžeme vzít vrtulníka, je to prdele, ale. Juhu. On je musí trefit. Čau, radíme. Vítej. Toto bych jsem to dlouho neviděl. To říkám vždycky, když přijdeš, mám pocit. Fakt, ty jsi na close. Chlapí. Víš černou, tu černou tečku na mapě, tak tam byl týpek. Chlapci, zdravím, zdravím. Čau, Davide, co jsi tady? Já jdu jenom oznámit, že momentálně jsem na chatě s přáteli a týden nebudu moc k dispozici. Nám to došlo včera. Ne, ale no, Kubovi ne, dneska už se mě ptali, jestli s ním budu hrát. No, já jsem zapomněl, že tak ten oznamuju, jo, že jsem tady s přáteli a... Jasný. A ti neděláme nerdskou ostudu, viď? Ne, ale opak, já budu rád, když občas také za váma přijdu a můžu pokecat. Jo, jo, to a jenom chci říct, že momentálně jako teďka streamuju, hej, tak prosím bez nějakýho slova. Jasný. No jen to řekni, dejme, jen to. Jau! Ale, no nic, já, no, já jsem tady. Mám momentálně povinnosti, takže já odcházím, jenom jsem to chtěl říct a že se přijdu au s váma povídat. No já jsem prostě už vypadl. Děkuji, tak, děkuji. Hezký večer. Měj se, čau, užij si to. Díky, díky, čus. No hej, super kámo, to třeba teďka potom lívnu a dopsat ten dopis, jo. To fakt? A Martin, musím volat. My tady hrajeme 2 hodiny v kuse, já si zapnu a oni, dopis, večeře. A ten David to byl hezký. Ale si píču, ne? Kámo, kámo, to hraju s tebou už minimálně v díl než 2 hodiny, vole. Tak jsme měli pauzu. A já si skočím na záchod, tady je to komplet. Toho, že není že větrák pozadí. A tak dopis máš napsaný za 5 minut. Ahoj milá sestro. Když kámo, ne, nemám, kámo, já jsem tady kretem. Ty to napíšu tady, jenom začí psát to, co říkám. That's all. OK, kámo, jsi dostatečně genius, že? Tak to, ahoj milá sestro. Doufáme, že se ti na táboře moc líbí. A jsem rád, že tu nejseš a je tady od tebe konečně svatý klid. Ale to víš, já mají o sobě, to ji nemusím psát, jo? Ty jsi to vyhrál? Jo, ale jízle. Naše 3-4 tisíce. Ty snajper, když byly v Gulagu snajperky, tak to šlo víc než teď. Tak já nevím. Ahoj milá sestro. Doufáme. No, prosím tě, okay, doufáme, že se ti nerozebíral, že? Že se ti na táboře líbí. Moc se nám po tobě stýská, těšíme se, až se vrátíš domů. S láskou, Kuba, Franta a Jarmila. Wow, krása. To na dopis pravdě. Nemusíš psát nic velkýho. Počkej, dopis nebo pohlednici? Dopis ale... Tak to je horší. Já jsem myslel, že pohlednici. Už ti to došlo. Jo, takže si dáš tak... Jo, pošuj vlastně pohled z Prahy, jo. Easy. Ty vole, ale... Stonks? No nic, hej. Jsem 3 kilo, že? No, už potřebuješ jenom 3700 a můžeš mě oživit. A čete, jak se jinak máte? Jo, takhle se dá krásně provokovat. Rád slyším, jo. Tak když ty budeš psát dopis, tak když přijde Martin, tak já si dám solíčka. Tak to tak asi, že? A vy zase přijde. Ale nebo jako už si děje nutnu, že jo, nebo já sebe. Jo, jasný. Ahoj Františko. Ahoj moje milá Františko. Takže já ti něco zase říkám, že jo. Teďka budu říkat celý večer, ahoj moje milá. Nebo milý. No to, no, ahoj mu milý Kubíčku, ahoj mu milý Martinku. Jsem rád. Tam máš 3 týpky před sebou na té cestě, jsi se toho 2 teda. Myslím, že tě spatřili. Ale nejsem si úplně jist. Kámo, ty, hej, když řeknu to slovo na N, tak najdlouho tě zabanujou stream. Mám pocit, že navždy. Ty pičo. Wow. Můžu vydírat konečně.
Co pak? Tak. To udělali si mě, to je jako jedno. Ve No, finále. stejně. Nebo takhle. No, okay, hej, Ty ty bys, máš ty konec. teoreticky ti to může uklouznout, ale já na to nesmím reagovat. Já jakoby musím to přeslechnout, že jsem Tě to ne... donutím. Že jsem to, nesmím, že se nesmím ani pousmát, což je celkem sere. Jo, ty když teda psal ten dopis? No něco takového. Takže čau všem ostatním. On se a vrátí. A tobě obzvlášť. Nevrátí. Čau. Nevrátíš? Ty to si to fakt, nebo si děláš srandu? Jo, on už odešel, nice. A bum, a bum. A super, let's go. To mám lidi v týmu. Já můžu potkat i Xboxáře a PSKaře. Týpek má PlayStation, hraje to na myši, lol. Tak to je hodně velký frajer. Jakože tohle je ještě OK a hrát na Xboxu PSK ovladačem. To je umění. Tomu se říká umění. Oj, tak se rozstřílíme trochu. Jo, super, něco je mu zezadu. A kdo pojedem ty na střechu? Ne, skoro jsem ho zabil. Right, let's go. To jo, koukám, že se ten... Tohle to video, že se seká. Ale nevím proč. Pak, že to video zmizí, tak už je to všechno v pohodě. Zajímavý. O, ta zvona. Můžu vybrat, kam půjdu. Já si to nemůžím sem. No, mě nikdo se mnou nepůjde, to by bylo nemilý. Tady jde týpek. Tak, odrazím se ještě. Se musím naučit padat v té hře. Rozhlídnu se. Nikdo kolem nevidím. Nice. Já tě slyšel. Hajzle. Mám pocit, že jsem dole slyšel týpka. Sorry, bola jsem se psem. A v pohodě. O, Skar, super. A co ty vlastně Denny hrají za hry? Tak jo, tady vypadá, že nikdo není. Doufám. O, heartbeat, perfekt. Rovnou zapnu, jestli někdo nemá jenom ghosta.
Perfektní. Úplně vykempení, já jsem byl s kočkou. Ty máš kočku, jsi mi nepochlubil. Tohle chci, děkuji. Tohle nechci. Tak krásně jsem týpka vykempil, musím se pochválit. Nech nejčí hovado, ale... Hold, jak se říkáš, silnější pes? No, silnější pes tam to dělá. Sakra. To dořeknu a pak se nemůžu vymotat z kanclu. Celkem set. Čau Kuba, tu už to napsal, jo? To, ne vůbec. Takže mě jenom posloucháš, jo? To je strašně, já neslyším na Discordu, když se někdo připojí. Ulala, děkuju. Vezmu. Tak jo. Super. Já mám to týpek tady vybral. Klikám peněz, 7300, tak si skočím něco nakoupit, když je tady nákupák. Není tady někdo? Nevypadá to. Nevypadá to. Mám dvě kočky, Minecraft Roblox. Aha, takže přes Minecraft si mě objevila. Nice. Tohle koupím. Kolik mi zbude? Proč to hodilo do hry? Čau Martine, už streamuju. Ej. Ej. Kolik máš lidí? Dva. Oh, stavím. To je tvoje máma a táta, ne? Wow. Kuba šel psát dopis pro ségru. Aha. Dobrý. Až já hraju solo. Ještě jim to, že by. Au. Fuck. Jo, on byl tady, já ho neviděl. Dobrý. Počkej, já nepůjdu do gulagu? Oni v sole se zrušili gulag asi teda. Ne, jsem vždycky byl. Umřel jsem poprý a nešel jsem do gulagu. Tady je něco novýho. Co mi úplně nešpíle. Takže asi dáme dva, co? Mhm. Leave game, yes. Mám to mega hroky, takže jo. Co máš dobrýho? Fazole. Fazole, kámo, nějakou... horko. Palivou rajčetovou omáčkou, proto jsem chtěl říct. Přesně tak? Přesně. Kámo, tak to mi musíš někdy udělat. Fazole, vlastně, který máš s takovou tou, máš mají rajčetový pyré s barbecue omáčkou a kečupem. Oh, a pak to ještě posypeš s sírem a chceš zapéct. Mega dobrý. Kámo, tak teď jsem zbyl sleny, kámo. Kam ale bez prdele, já měl končí hry Melouna. Ale byl dobrý. A končíme Dua, tyjo. Kam my jsme hráli jednu hru v Duách a já úplně jsem byl proti dvou týpkům a já jsem, že si po jednom, noknu jsem ho, začnu střelit po druhém a přemýšlím, kde je třetí. A pak mě týpek noknu a říkám, já jsem kreten, když to jsou Dua. Dobrý, jo. Jdu připojit, what the fuck? A Kuba ho nakonec zabil a zachránil mě. To mi nějak nesedí. A jo, on se Kuba zlepšil. No. Je tady, tak ho nemůžeme pomluvat, on nás slyší, nemám tady mikrofon a píše slohovku. A píše slohovku. Ne, Kuba je dobrý. Jo, Kuba, přesně, Kuba je frajer. Jo, já to ráno vyhrál. Ráno teda, poledne. Cože jsi nevyhrál? Říkám, že nám to Kuba vyhrál. To je pravda. Možná, že teď se nedostaneme třeba, já nevím, do top... Kolik jsou to Dua, 75, do to 50, když se nedostaneme. Hele, mám to vyfocený, že jsme vyhráli, jo, takže nikdo nemůže říkat, že jsme to nevyhráli. Jo, bo tady Dave se stavoval. Jenom přišel oznámit, že je na chatě. Jenom, jo, tak... Včera o tom mluvil celý večer, ale já jsem si to nevšiml. No. Dave, no. Jo, to je ten náš Davík. To bylo rychlý. Já žiju. Závidím. Já jsem mrtvý. No nejsem. To není člověk. On tady ukradl autoparchant. Pojď sem. On umřel.
a už jsem to. Už je ten granát. Ne, on to přežil. On až se dvouchnul. Ach jo. Jsem zvědavý o to, co je s tím Freak Weekendem, že jsem ho nenašel. Já chci přistát na něj. Tak nic. Let's go. Marvin, já jsem nechtěl říct, že máš dvě kočky. Teda, pokud máš přítelkyni a kočku, tak máš dvě kočky. 200 play. 200 IQ play. Tak, umrem. No, ty, víme, jak to dopadá, když já vybírám. Takže bych zvolil tebe jako hlavně vybírače. Vybírače. Vybírače odpadku. Jako nechci nic říkat, ale většinou, když vybrám, tak taky vymíráme. Tyjo, nevím, kde vybírá při té dnešní výhře. Tyjo, ale dvě výhry za dva dny, to a hromada druhých míst, asi čtyři druhý místa, to. Můj osobáček, tyjo, Eurozone. Už se zlepšujem, až budem vyhrávat každou hru, tyjo, tak to bude jinde. Mě by zajímalo, tady nějaký, jaký elo, jaký ranky, podle kterých ti to přidává spolu hra, proti hráče. Já nevím, jako já, poprý, když jsem to zapnul, tak jsem tam měl třeba 150 level proti zemi. Jo, aha, tak třeba byl špatný. Jdem dozadu? Jo. Já to trošku neodhadnu, takže budu pozdě. Tady je ten barák, jo? Nebo tam vlevo? No, jaký? Tady, jak jsem. Okay. No, já chci být u tebe, že jo? Ne, to zrovna dopadám, že si to vezmu. Fakt hovado. Jo, ty střeše nic není. Jo, čau. Nazdar. Našli jsme úplný prd. No, mám docela v pohodě. Mám heartbeat senzor. O, ten se hodí. Ale jsem haunted. Počkej, heartbeat. Na fin. Shieldy vezmu. Kulomet perfektní. Jo, samozřejmě tady by na mě. To je divný, jak pohrajem ty tři a týkat ty dua, to je úplně něco jinýho. No. Nevím, prostě všichni si takový nesvoj. A dua mi přijde strašně mám jako lehčí. Ještě jsme v nich nevyhráli. No, tak moc jsme... nehrajem, že jo? Cože? Taky my moc nehrajem, že jo? A je pravda. Dua hrajem jenom, když si na někoho čekáme. True, true, true. Ale squady, to je to strašná pičko, jo. No, a ty tři už jsou k tomu celkem blízko. No. Tak to se chci říct. To je fakt kulomet, to není nic lepšího, ale ty tady přišel prachy. A slyšel jsem ještě nahoře bednu. Já jsem taky zaslech, ale tu už nebudu, jo, ale je dole. Prostě něco šťavnatýho. Jo, tak nic. Shotguna. Hodně šťavnatý. Slyšel jsem bok, ne? To není dobrý. Padák. Tady je týpek. No clay. Nedodělal jsem ho, jo? Já ho dodělal. Teammate nevím. Kamo, podle mě budou tady v těch barácích. Jsem slyšel ten okno rozbět. Jo, je tam, je tam, je tam. Buď nevím, jestli ten dole nebo ten nahoře. Ale heartbeat něco našel. Granátu hodní a pak patr. Přihazuju tam druhý, kdyby se chtěl vrátit, tak dement. Já ho mě. Tak to byl dobrý fail. On měl 20, jo, on to akrát přebyl, kámo, to máš. On tam má zbraně, to je gumový náboje, to. To je perfekt. Tak to byl celkem fail, ale zabil jsem mu spoluhráče, že jsem maximálně spokojený. Ok. Věřím ti, že to vyhraješ. Jsi štipný. Já. Vždycky po o. Ty vole, jo, mám ho. Takže teď kanci já jakože. Já to neumím. No strapni se. Mě vyhovovaly víc ty sniperky. Mě právě ne. Ty vole, dobrý, tak já padám někam, kde teďka zrovna někoho vidím. Kam já jsem dal takovej hit u tomu týpkovi. Ne, ne. Ne, on mi dal skluz pod nohy. Ty jsi umřel, viď? Dobrý. Já jsem nedohral ani ten gulag. To víš, no.
Play again. Za 12 sekund. To líbí. To nebudu líbovat, tady stačí na tlačítko play again. Tady doufám, že nás to portne. Dobře. Play again. Ne, tak je to bugly. Leave game with party. Oh, battle pass tier up. Super. Battle royale duels. Let's go. V těch třech je to dobrý, že prostě se tam dokážem ve třech uživovat a jako i to lepší podle mě než ty dva, no. Já no. Ale fakt mi přijde, že strašně snížili ten loot. Že dřív prostě bývalo víc lootu. Jo, přijde, že ten loot snížili, no. To jo. V tom bunkru to teda bylo slušný. Jo, tak to bylo jinde, no. Tak jsme to potom vyhráli. Mně se líbí, že jsme kempili 3 u té zdi. A prostě, no, ale koši, víte, že to je poslední. A jako dal nám zabrat ten last, jo. Třeba. Jako nejsi dostával ten hacker, tam, jak si říkal, tam, já jsem si říkal, že jsi jeden na motorce nebo na skútru. A najednou ty si řekl, že slajduje, a já no, cože, co? A pak jsem zastavil, a no, frikl, dobře. Já jsem to právě viděl přes termál, že úplně slajduje, co? Tady jsme vlastně porazili hackera. Aha. Nice. Který fakt nebyl těžký, protože stál na místě. Oh, asi mu spadly hacky. To by spadla hra, je mu hacky. No, no to bys. Ano, to jo. No, je fajn. Jsme mohli mít dva viny, no. No. O, nevím, tam to bylo celkem hard. To bylo hodně opozičkování. To už jsem dlouho nehrál s AKčky. Kam podle mě hrajeme proti lepším hráčům, než jsme hráli. Co ke mně rozklapávají. Ty vidy nás, nebo ty dva spíš hrajou lepší hráči než ty tria. To bude ani nedopadnu a už dostávám. On stál vedle mě, já jsem se ho nepěl. Já tě flashnu, kámo, já tě naseru. Jak se dávají ty special kill, když se k někomu přiblížíš? To musíš mít... Aha, dobrý. Máme něco z základu equipního, ale nevím, jak se to dá, no. Jo, dobrý. Tak kam půjdem? Já tě nechám vybrat, ale. Jo, tak jo. Sejsko, jo. Jo, to celkem jo. Hele. Půjdem do Downtownu a půjdeme třeba do... Tady z toho baráku. Ne, tady z toho, tady to bude mít na střeše. Okay. Jsem vlastně označil někoho z letadla. What the fuck? Jo, ale my se tady dostaneme pryč. Taky dobrý. Hele, mina. Taky na straši na střeše, třeba si někdo šlápne. Jo, taky ti to napadlo přiletět na tenhle barák. Jo, daleko, hele, super. Hele, IKEA. Ne, to je TK jenom. Prachy. To byl můj shield. To je můj shield. Ty máš zbraň. Já budu tanky. Ty budeš tam nám nadal. Tady nic není, WTF. Co jsem to zase vybral? Kamo, já nemůžu vybírat. Vy se nepoučíte a furt mi tu možnost dáváte. Co to s váma jenom je? Furt. Vybírej, Vojta, vybírej, to bude v pohodě. To se neposer. Nemá se co posrat. A... Ještě jsem stihnul dobrat tu bednu, už jsem to celý prošel, tyvo. Bacha, tady týpek.
nevím, kde má teammate, vycházel z tady toho baráku. Nevím, no. Ale má lepší zbraň. Počkej, mám heartbeat. A běžel jsem. Nevidím ho. Heartbeat nemá. Nějaké random třeba. Jo, to je druhý auk, dobře. A ten je modrej, ten je lepší. Ten má i scope. Vlastně jsme skákali do města, vole, když nemáme rádi město. Já mám rád město. Pamatuješ si tady to? Já pamatuju. Kde jsem házel ten granát, vole? To bylo dál, ne? To bylo tady? Tady to ne, tady. Myslím, že to bylo tady spíš. Ne, přímo. Já jsem se tý kasy, že je to hlava ráče. Přímo tady to bylo, to si pamatuju. Jo. Tak to potom jo. Nemít no, za chvilku budeme moc mít loadout, ne? Já tu nulu na účtu. Že... Tady někdo byl. Nebole, já tě potáhám. Děkuju. Máš zbraň konečně. Shotgun, perfektní. Já mám sice dva náboje v augu, to bude stačit na dva. Myslím, že tím plotem někdo je. Nebo je tam normálně bedna. Bedna. Já mám sluch. O, co je to? Nevím teda jako, jak to, že zní bedna stejně jako hráč pro tebe, ale... Já myslím, že přebíjí. A v tom, tom baráku jsou taky bedny. Ještě tisícovku. Ne! Zabil jsi ho? Mám ho. Yep. Instakill? Yep. Tak to byl ten teammate. Nejspíš. To potěší. Yep. Já úplně ho vidím proti sobě, já jsem začal mířit na hlavu, ale on měl silnější zbraň. Přišlo. Kolik máš? No 11 000, tak nekupuj loadout hlavně. Když tak nákupák je... To nemůžu označit. Můžeš se postupně přesouvat k tomu nákupáku, který je na, serem na stadion. Je to označený, je to oranžová pinka. Asi, já, našli, no? Já pochybuji, že vyhraju. Shotguna, super, já to s nima neumím, absolutně. Ani si musím věřit. No tak jsem vyhrál. To vidíš! Máš tady zbraně všechno. Super. Padám k tobě za to! A normálně, já díky tomu, že jsem to vyhrál, jsem si vydělal 200. Takže pro mě je to vlastně stonks. Slyším sklo. Jo. Vedle v baráku. Počkej. Už jsou tady. Jo, slyším. Jsou v baráku? Už jdou sem. Jak on mě viděl? O, oh, on mě zabil. On, to jak udělal? Já mu dám hlavu, on to stejně přežije. Ježiš, teď mě budeš spektitovat na gulag, co? Ne, mě zajímá, co mě, on mě zabil brokovnicí. Ach jo. Já budu tě spektitovat na gulagu. To je v tom. Deagle, teda Deagle, revolovano to má. Aha, Claymora, dobrý. To se možná měl podívat dřív. Co? Učil capture, že jo? A outplay. Tak něco. Game with party. Zapnu a skočím se na záchod. Mm-hmm. Zatím můžeš něco zpívat. Jsi to dostal. Já mikrofon. B.
Weapons, edit loadout. Jsou to žádná nová gana? Nemám nošený ty gany, jakože upgrady. Jo, mě to dalo nošený gany tier up. Pošle mi link na Twitch. No, dobrý pokus, sice streamu na tom, na... Ne, na YouTube. Oh. Co je? Nic. To jako vadí, jo? Ne. Čekaj, já to zapnu. Či co furt ještě v loadoutu? Jo, AUG. Co nově u AUGu? Lepší sajta, dobře. Ještě něco? Ne, perfekt. Jdu vás, jdu to poslat. Kde tě mám? Tady tribuna. Tak máš to tam. A já se skočím na vecko. No, díky. No. Jsem zde, co se nás krásně. Děkuji ti, Martine, za like. Yes. Doufám, že přišel i sub. Jo, to jsem takhle zapomněl. Aha, tak to naprav, já mám nastavený ten. Teda záleží na tom, jestli máš nastavený odběr jako veřejné. Nevím. Když někdo jakoby, no. Jo, jakože to upozorní. No jasně, já tam nastavený alert, ale ten člověk musí nastavený, musí mě přijít do oznámení, do zvonečku na můj kanál, že mě někdo odebírá. Když to nepřijde toho zvonečku, tak jakoby to, takže se započítá, ale není to vidět. Opakovku. Je tam skvělý alert. Nastavoval jsem ho třeba 2 hodiny. Protože dostat zvuk z videa do zvuku. Bylo celkem náročný, než jsem na to přišel. Jsem na to patřičně hrdý, pak mě sere, když to nefunguje. Ček, schválně, kde to nastavím? Nastavení? To, já nevím. Zatím něco vybar. Já? To jsi si jistý? A are you sure about that shit? Mhm. Třeba tady ta vesnice vypadá pěkně. Dobře. Let's go. Já si věřím, že poletí. Nezveřejňovat žádné z mých odběrů nemám zaplý. Tak by to mělo vidět, když dáš odběr mě. Ček, já to pak udělám. Tak jo. A když nebude, tak to bude divný. Tak jsi to nastavil špatně. A ne, u někoho to funguje, u někoho ne, já nevím, že to je. U Spartanů ne, u Slavistů. To je zajímavá, zajímavá úvaha. Actually, na tím je třeba se zamyslet. To víš. Ale bad. Not bad. A přejedu tě jako kulomet. Zastřílím ten klub jako kulomet. Oranžová bedna. Ach jo. Ale máš tady upgrade. Nice, díky. Oranžová bedna. Martina. Co? Dobrý. Ale k tomu 2000. Pěkně. Kam kdybychom našli kartu, ty vole? Ne, not again, dej se, the same shit. No co, abychom si popovídali, jo, my jsme mohli pokecat spolu, no.
A co jste dělali celou hru? No. No. Zajímavý věci. Ale rtí se možná vrtulník. No, já jsem letěl pryč. Ve velkým červeným jsi byl? Jo. Vím ten upgrade tady. P9 no. P90, nice. A bedna. Shieldy, náboje, to nechci. Ne. Dron. P9, no, taky nechci. Mám drona. Nevím, k čemu mi bude. A už MP7. Super. Co děláš? Taktické bejání. Na křižovatce, jo? Ty nezbedníku. A co mi byla dobrý místo, ty jo? To je nádherný. Mani tě musím pochválit. Já to neposral. Já to neposral. Co to ještě nic jako neříkej, jo? No, nezabije nás v prvních 5 vteřinách. To je myslím, že celkem dobrý úspěch. A na to moje vybírání. Dobře, to ti. Ale heartbeat, super. Kamu, čum, jo? To máš jedný místnosti, ne? Jo. Lol. Všechny 4, ty vole. 4. Fakt jako užitečný loot, ty vole. Užitečný. Tam je letiště, nebo co je arm? Ne, je to letiště. Já si vezmu dva ty armory. Ale vrtulník zase tady letí. Ale že by přistával tam. Kamo? Kde je ten vrtulník? Škoda, tady byl raketomet, že jo, v té 100 dole. Ne. On se možná vrací. Ona. On tam opravdu mi přistál. Yes. Jo, teď jako by boh. Jo. Já jsem... Sejmeme. To si nějak věříš. Já jsem od tebe 100 metrů. Jo, oni možná letěli na vlak. Jo, jsou na vlaku. Aha. A chceš jít na vlak nebo ne? Ani ne. Já je zkusím snipnout. Tak nic. Ta už je tam snipej další z druhé strany tentokrát. Myslím, že ty si to velmi dobře rozmyslej. Jsme na ně krásně upozornili. Přesně tak. Oranžová bedna. A to tady byli týpci, ne? Zdravím. Dobrý den. Dobrý večír. Přesadno jsem tady jako po tobě post dost, jo. Jo, jasný, prosím tě, pozvete mi do hry? Ale až umřem, tak jo. Já jsem vzal dvě snipy, ty jo. Až dohrajete, OK, tak až dohrajete, tak mi řekněte, jo. Hlasený. Jasný. My neboj se, my to vyhrajeme samozřejmě velmi rychle. Tu karku si vezmi. A někdo nalevo? Jo. Tam někde na kopci. Nevidím, já termovizi. Jsem slepý. Pane, tak tady fakt šikovně běháme. Jo, já nevím kam jít, co díš. Mezi airportem, ty vole, a tady k skálou. Já tak už se rozhodně, ale. Tak jdem do toho města. Jo. Yeah. Jsem zhradav, jestli tam někoho potkáme. Nejlépe solaře. Ty jsou nejlepší. Myslím, že na mě mířil sniper. To je rozbitý okno nahoře. Jsem viděl záblesk? Nevadí. Nikdo tu není. Okno! To jsi byl ty? Tam byl já. Aha.
A já už se radoval. Že další kill přichází. Když naša smrt. A když ne, tak aspoň smrt. Pak jedno z toho přijde, no. Ty jsi mi takhle utek. Ty nezahálíš. Ne, ne. Že ve škole jako nikdo není, jo. Ale je to lutlý, hádám. A co? No co tu ještě jako pozbylo? Ty, skar, škar, že ne. Jdu do červenýho baráku. A tam nejde přeletět, sakra. Oh. Chceš? Co? Load. Asi půjdem, jakože já mám fakt na hovno věci. Půjdem. Loadlet nevím, že tomu úplně pomůže, ale... To zvoně lepší, než... To, co mám teď. Ceně, protože to bylo sniper, a to bylo sluníčko. Sluníčko, sluníčko. Popojdi, máčko. Stojíš tu u cesty, stane se neštěstí. Uj, teď je se, že... A to bylo určitě nás teďka někdo nesniper. Ne, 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 to jak ti to mohlo napadnout. Oni tady totiž nejsou vůbec týpci, víš co? Ne. A-a. Če u toho dropu nikdo nebude. Přesně. Je tam někdo! Co to dva? Dead. Určitě tu nikdo nebude. Až se budu loadout za shledanou. Ale lepší sniperka. Určitě bude lepší scope. No jo, kamarád. Ačkej, chci ten hard beat senzen. Ten mám, já mám svůj loadout. Sorry, mám dvě sniperky, to nej. Jo, super. Tak, a já bych zmizel. Jo, mám stejný jako na North. Jako para nad hrncem. Čau, Filo. Jak se máš? Ty krávo. Nezvyklý. Já jsem jako nezvyklý, že jsme je zabili, tyhle většinou jsem zvyklý na umírání. Máme po killu, jaká to nádhera. Ty výstanice. Tam nejdem. Ubejdem to přes tady ty baráky? Tak jo. Já mi to nedalo. Hey. Já jsem čekal ten padák. A to viděl. A jenom prostě, že good, co ty, hele, fajn. Dneska v podstatě je skoro půl dne warzonky. Už mám i vin. Nesmíš říkat, musíš mít nějaký live. Já měl live dopoledne. No. To není úplně dobrý. To není úplně dobrý, tak řeš to s podporou z týmu. Slyším Benny. Slyším Benny, loot is here. Benny. No, to je devina. I když mi před chvilkou zachránila, že jo? Hele, byli jsme dva už byli jsme už v gulagu, nebo ne? Já... Nebyli? To byly první týpci, který jsem potkal. Jo, myslím, že jo. Aha, dobře mi. Jo, teď vlastně ty jsi poprvé taky vybral něco dobře, že jo? Ano, protože ty jsi něco řešil na YouTube. Vlastně. Tak doufám, že pohoví aspoň dnešní stream. Aspoň trošku. Jo. Ne, nikdo. Jdem dovnitř asi, jo, co? Jep. Bounty? Chceme dát nějaké bounty? Asi jo. A jo. Zjistíme, kde je, že jo. Tady jsou týpci. Tak jdeme na střechu. Je, odsnipíme. Přesně jak. Čím jsme profi snipře, že? Jo, rozhodně. Ale teď mám dobrou sniperku. To je spíš dobrý scope. Já nemám ve svém loadoutu dobrý scope. Let's go.
Vidíš tam někoho? Já jsem si označoval, kde to. Vidím velký hovno. Slyším bednu. A nejde nám někdo záda? Snad ne. Víš co, aby jsme si kontrolovali, aby nám někdo nešel dozad, teď nás tady nevystřílí, až vyleze. To se určitě nestane. Že? Pohlo se to k nám? Yep. Jo. Jo, vidím snipera. Jo! Jo, já taky. Já taky, Vojto. Já vím, já musím, ale... Tak nic no! Týpci hod byli trošku jinde, no. Tykrám. OK. Tam byl jiný, no. Tam byl jiný. Asi dobrý sniper. Ahoj, jak se máš? Perfektně. Tady jsme umřeli, no. Dobrý, no, tak jako... No, aspoň jsme se dozvěděli, že jsme v Gulagu fakt nebyli. No. Ne, to je za zbraň. Jaká sračička. Raše je tě popraví. Jo, tak je na středu. Tak nic tam. Střílíš od boku nebo skoupuješ pistolkama? Většinou od boku a pak během toho zaměřil. Jo, kam je to něče na kopie PUBG? No to není úplně kopie PUBG Made in China, protože PUBG je vytvořena Číňany. Nebo Japonci, ale nemyslím, to je korejská společnost. A je tohle, to dost rozdílný. Tohle vytvořený, to je evropská nebo americká společnost? Já myslím, že americká. To je americká společnost, to za A. A je to, řekl bych, že to co mělo být PUBG, tak je to prostě to. Je to víc smooth, je to... To je hlavně hrozně rychlý. Jako. Je to rychlejší, no, PUBG je prostě takový... No to je většinou usmí. To co? Je to fajn. Jako tady můžeš mít třeba meč jako na 5 minut. PUBG jako... PUBG, když jako fakt nespadneš, jako... Tady no, můžeš i v první vesničce o třech domcích mít jako fight úplně epický. Hele! Nemám challengera, dobrý, jdu zpátky. No, to je laker. Hele, já zkusím spadnout pro naše věci. To si myslím, že jste vybrali. Je to vůbec zóně. Není to v zóně a zóna... Už ne, ale to bude. Ale střílej se tam. A lítá to na tu střechu, mám takový pocit. Tak jo. Good luck. Hospital se bude taky... Dobrý, viděl jsem tam typka. Já taky. A je tady to prdě. No já si spadnu tady do lesa a budu kempit. Můžeš ten barák před tebou vybrat, to je train station, ne? A jsem. Jep. Jsem dokonalý. Už tam PUBG jako svý boty. PUBG, proč jsem řekl PUBG. A tam ty dva týpce tady budou koukat. Ne jo. Ne? Nikdo. Já jsem to viděl týpka. Ne? Ne. Hodně, pohodně. Nefetuj. Já myslím, že to je zbraň tohle. Jako ten Glock je hodně jinde. Proto je, proč se jmenuje Sláva? Já se tak nejmenuju. To je můj nickname. Stovka mi chybí. Stavička, no. Ale máš tichý sprint. Nevím. Proto aktivoval. Že ne, nevím. Většinou ho nevyužiju, tak aspoň využiju teď. Hello guys. Žádný prachy, samozřejmě. Vlastně máš i rychlejší přebíjení, nebo? Pekný. Máš dobře rychlý. Máš rychlý pohyby. Oh, nice. Tak jo. Kde jsem? Tady. Ahoj. To je celkem daleko. Yep. A není to ke všemu v zóně. To tady je zóna, tyma. Ono to není v zóně, kámo. Nejbližší v zóně je tady potom. Shit. Ale to nemůžu projít. Já to stihnu ještě tam to. 50 sekund. No, ono to jako na krajičku, když nemůžeš zaběhnout a vyběhnout. Teoreticky.
jdu ožit spolu hráče, ale loot je mocnější. To neovlivníš, kamo. Já to chápu. Když myslíš, že to stihneš? Stihneme. WTF, jo, on to naznačil. Už to je. Jo, zvoněno. Jupi! Už letím. Proč nickname Sláva, je to je to Slávik. A je to, prostě já jsem měl se starý nickname a kámoš mi začal říkat takhle a jakoby zkrátil ten můj starý nickname a mi se to zalíbilo, tak jsem to začal používat. Já se spadnu někam jinam, kámo, úplně, neseš ty. Pěkný, pěkný, pěkný. Ježiš, já jsem hodil granát. Nechal, protože jsem skočil třeba, kámo. Jak to bylo označení, tak úplně automaticky. Hej, já jsem teďka, jak jsme minule zemřeli, jo? Skrivenč ten vezmu. Hej, já jsem, jak jsme minule zemřeli, že jo, nebo ne? Ne, to bylo úplně nikdy jinde. To bylo u TV, pojď. Aha. Jsem debil. To nech. Snipa. Ale tak to lepší než nic. Není to moje AKčko, ale to lepší než nic. Rip AKčko. A lip dobrý loadout, no. Já slyším střely. Půjdeš ke mně, nebo na mě kašleš? Jdu k tebe. Pomaličko. Ohohohoho. Tak to se nechám líbit. Co pak tě padlo? Sniperka. Ona už je rezona? To si děláš srandu. Čeho, bereš ten scrimmage? Jo. Perfekt. To ještě stěhám. Se nechám tohle. Tady je bedno. Beat... beat? No, já říkám furt beat saber, kámo. Tento, ale ještě to není tak přesný. Jo, zóna, měl bych běžet. Kurva, spadka. Jak je daleko zóna? Kurva, daleko. Je ono to bedno na střeše. Jak se jde na střech? Martina, nasedni. Já, počkej. Prostěnu, prostěnu, prostěnu. Kde seš? Já vevnitř. Myslím, že to je dobrý nápad lutit toho velkého baráku jako kráva. Nevím. Dobrý, já jsem tady v saveu. Ano, chtěl jsem si tam vzít. To je úplně základní. Mou písničku napsaně, já dneska písničky nepouštím. Při Minecraftu a při rolku písničky můžu pouštět. Ale dneska ne, promiň. No jasně. Zase to není u nás. Tak to můžu doletit ze střechy. Bacha na týpka, ten nekempy. Počkej, já mám beata. No tak nic. Loadout. Jo, ale už jsme docela daleko. No na to teda máme dost špatný zbraně, jako. To rozhodně. Já teda slušnou sniperku, jo, ale to that's all. Já se tak, no. Jo, jasný. Páč, tady týč. Tohle týpek na střeše, tady žlutý. Kde? Jo, vidím. O, zapůl do vnitř. Jo, kurva! Pojď. Oživuju. Nevím odkud. No, ok, vůbec nevím. Skáčeme? Jo, čeká si dám ještě, no armory, no skáč. A půjdu za tebou hned. Já jsem to zakempil takticky. Jste shieldy? Dobrý, ještě mám dva. Tady máš jeden, ať máš full. Oni půjdou, oni mají zónu v zádech. Přesně jak. Je tady u nás. Dostal jsem, samozřejmě, já jsem gečko. Je hnedka za rohem. Dostal hity. Stál.
Má sundaný šoldy. Lol. Já jsme běhli. Ne. Nevadí. Leave game with party. Okay. Kde kdy bude to GTA? Ale to ne, přemýšlel jsem, že bych začal hrát příběhovku GTAčka. Příběhovku? Storyčko. Nad tím jsem silně přemýšlel a s to udělám. Kubo? Jo, tu není. To není, jenom. Hledal ho hodně byla jako špatná. Dneska se hraje Liga mistrů. Fakto. Oh, Leon vede nad Juventusem. Druhý zápas, výsledek prvního zápasu 0-1. Oh, takže oni vedou celkově 2-0. Oh, nice. A City hraje s Real Madrid, první zápas dopadl 2-1 pro City. Tím pádem je to 3-1 celkově. Nice. Zatím vyhrávají týmy, který mám radši než ty druhý. Tak, zapínej. On nepřijde? Nebo tu je? Není tu. Ok, má smůl. Potom němu vypojil internetu. Ale je jako v Warforum. No. Já jsem ho invitoval, nic nereagoval. A zítra hraje Barcelonka, to se budu koukat. S Neapolí. První zápas 1-1 na hřišti Neapole. Chci vidět ten tvůj alert. Doufám, že funguje. Jestli začí hrát Eurotruck? A to bych mohl někdy dát stream z Eurotrucku. To není špatný nápad. Já tady mám možná někde volant. Volant? Volant, jo, mám. Jo, já mám taky. Mohl by prdel. No, tak to asi nefunguje, Martine. No, počkej, já ti dám. Sub. Sválně. Dal jsem ti sub. No to jako chvilku trvá, jo, ale i tak. Tak asi nic. Ale děkuju. Nevypadá to. A. Mám to zaplý normálně. Nevím. Já nevím už. To bude něčím jiným. No, špatně se to nastavilo. Ale někoho to funguje. Tak, bude sem nahoru. Ach, jo. Ano, druhá zbraně je brokovnice, to jsem rád. Vůbec týpek nepřistál přímo přede mě a nenarval mi tři ty brokovnice. Zabil jsi ho? Ne, jenom jsem mu dal nějaký dva shieldy. Jo. Let's go. Tak asi ne, tak tím to není. Takže, půjdeme. Jo. Ne. Pohle první to. Nevím, co jsi označil. Tak koukni. Jako fakt? Takhle rychlou hru? Jo. A kolo, co myslíš? Jak myslíš? To dáme. Já Eurotrack mám, Filipe. A, jo, tak mám. Teď to začal hrát. Děkuju moc za odběr, Martine. Si pust záznam na čase hodina 9 minut a nějakých 50 sekund. Ok. Já jsem zapomněl vyskočit. Jo, tak to funguje dobrý. On to má fakt prodlevu třeba 2 minuty. Martina, je tam bezpečno?
Jo. Já tady vidí ta Helena, protože si jsme třeba. Vracím za tebou. Oranžová. Jordan. To jsi ty. Já jsem ty. Dodělaný? Tak jo, kde? Tam je Helena. Pak chceš se dovat tým. Jo, nalevo, týpek. Běžeš k němu. A on se taky fajčí. Tady dva týpce. Perfekt. Nice. A někdo ještě ze zadu, ho mě střílel. Ty vole, jaká. Jo, Dead, insta. Good. Ještě někoho slyším. Já jsem zalezlej. Rychle. Já jsem dostal rank up na ten kulomet. Ale mám AKčko. Tady bylo AKčko, já jsem to pěl píče. Mám z toho týpka. Olala. Slyším bedničku. Tak. Ne, já chci ten, no děkuju. Jako ten kulomet se teďka mega hodil třeba. Jo. Olala. Chtěl bys to pohnout, stojíme stagnujeme moc na místě. Týpek, slyším. Tady. Bacha na teammatea. Zavírám dveře. Dobře. Co to mám za zbraní, tyhle to stříhlo pohovno. Nalevo. Jo, je tam. To je napravo, ale dobrý. No, u mě nalevo. Dal jsem mu nějaký hit, no. Kde je teda? No, byl tady. Jo, okej. Okay. Nevím, kam jako útek. Taky nevím. Bojím se to zjišťovat celkem. Fuj. To je se, jdeme radši pryč? Jo. O, jdem na střechu, jestli to je nápad, kámo. Nevím, jestli to vede na střechu. Nevede to na střechu, to je to do VIP zóny a nic tam skoro není žádný loot. Ale mohlo by to být bez lidí. A tady je nějaký tajný, kam se dá dostat jenom přes kód. Kód. A ten kód nevím. 1, 2, 3, 4, 5. Nemám. To bylo na Filipa. Já zkoušu, je to 8. místý kód, kámo. 1, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Není to nějaká nápověda? To jsem zkoušel právě, neboj. Tak nic. Máš ještě jeden armor? Ne, jsem úplně out of armor. Jasný. Dobrý, tak tady bych to pokrnil. Jo, tady můžeme až do konce, ry. Vidíš to. Kuk. Hello there. To už stíš otevřeli ten stadion, kámo, stejně. No. Ale já se tady lehnu na stůl, tam mě nikdo nevidí. Já tady zalezl. Já nechci kempit, kámo. Tak, ale ty vole, bojím se. Taky, taky. Jako dívím se, že jsme to takhle něco rozsekali všechno. No. Tady to jenom obíháš dokola, protože už to nic není potom. A nechci ti kecat. To se žere kleží. Ano. Ne. Brna! Tak to už mám, to už nepotřebuju. A no, to vyměním ještě na to druhý. Přebil si kulomet. Hele, klidně, Filipe, klidně. Hele, nějaký dveře. Vidím dýpka. Cože? Jednoho. Jo, zvenku. A zkus klidně. A to AKčko nedává zase tak velký damage. A jsem dal sem mu armory. A tam zapadá.
Lazerním kamenem. Jo, jde mu tam týmej. Ne, to nebyl jeho týmej. Já vím, co po sobě stříleli. Ono zabil, myslím, ten single camp. Jo. Jo. Dostal jsem kill za to. Aha. Jo, už tam jde. Snipe it, kula. Jop. Dobře ty. Možná má někde teammate za. Bohužel ne. Hele, šíl. Jo, už jsem ho našel. Kde? Pod náma. Z vrtulníku nás tam snipí, ty vole. To není z vrtulníku. Jo, tady. Já už je vidím. Tam ani. Tak, sundal jsem mu armory. Takže ani hit. Čas na bizon. Dostal hit. Pečí. Já tam nedostřelím prostě. Nemáš nějaký AR-kový náboj? Ne, jo mám to. Hit. Nice. On vždycky dohealuje. Jedno můžu dohealuje. Dole. Ty vole, to je strašná vzestřelka za mě. Extrémně to. Ty vole. 17 nábojů. Loadout! To je strašně špatný. A mám 3 náboje. Já to viděl, že skočím, že to hodil. Dostal hit. Jenom to tady. Jo, ty odejš na šabat, jo? Možná zaběh dovnitř. Určitě zaběh dovnitř. I zádu. Fuck. Co to označit? Za tím barákem. Jo! Vole, co chce za hity všechno, ty vole, ten týpek. Ty vole. Já jsem save za kontejnerem. Můžu něj zkusit grabnout. Dobrý, mamo. Nice. Perfektní. A jen to dělal, já tady po něm střílem, pokud je uvršený ke mně zády. Já se bojím, že dostanu snipe. Jo, tak to je hezký. Tohle bylo hard. Jo, to zase nebyl jeho teammate. Jsem pro loadout. Čili tohle si vezmu. Má jenom 4 náboje, má tohle víc, má. Jo, ten loadout je kurňa v openu. A jako my nemáme na výběr, pokud chceme vyhrát tuhle hru. Jo, no, to ano. Máme úplný hovna. Ještě si otevří tyhle ten za, ten zaměřovač na ten AKčko, tyhle. Ty dva. Tohle kurva, vem ten bizon, díku. U mě. Pokusím se běžet. Down, ty za tebou, za tebou. Easy, hele, on má armor box. Perfect. No. Zde. Já si doplním armory. Fuj. To nejde, to tím neznám. Tak, perfekt. Dobrej, žijem. Ty vole, jak kurva můžeme žít? Já nevím, ještě zavřete dveře. Tak jo. Ale je tady týpek. Na close. Co? Dva týpci na close. Počká, to oběhne, no. Zdrž je. Já jsem dead. Já jsem dostal knock. Bohužel. Já jdu teprve do gulagu. Aha, dobrý. Jednoho mám. Nice. Jeden dostal nahitováno hrozně moc.
Fuck. Nejstrej. A tak ještě to furt, máme to šanci zahrát ještě, máme kula. Vážně po něj házet, 4. No jasně, já teď každý. Teď! Úžasný. Jako, když to někdo stihne, tak může to druhý oživit. Zadarmo. Okay. Středem běží, napravo. Good. Pěkné info, tohle bylo dobrý info. Rychle k shopu, jo. Taky mu ten není obsazený, by to asi dělá. Dobrý, mě se to nechce načíst, ale to není moje chyba. Ne nějaký shop u mě. Tady je hodně. Jdu sem. Ještě počkej. Teďka jdu na řadu. Aha, 19.11, no hodně. Jo, vykopněm. Já nemůžu. To... Počkej ještě chvilku. Mně se ještě louda. Teď. Počkej, ještě stihnu něco koupit tak slevách. To bych mohl taky, kolik mám 1100. Já koupím UAVčko. A můžu si koupit, koupím Armor Plate Bundle si. Nice. Nice. Dobrý. Já nevím, co jsem mohl koupit, Self Revive. Asi jo. Nefrý, jo. Aha! To nestíhám, to nestíhám. To je škoda. Ne, já jsem to nestih. Fuck. Já už na to klikal. Já už jsem klikal na yes a ono to skončilo. Dobrý, no, nevadí. Unlucky. Hele, máme dost blízko taky. Tady, u auta. Jo. Můžu zapnout UAVčko? Jo. Jdou k nám, jdou k nám, jdou k nám. Ne, nejdou. No jako pohli se, a je to tam tři týpci. Vidím je, fajtí na tom kopci. Už ho se zabili. Jo, už jsou jenom dva. Možná mě viděli. Co to je? Jo, mě viděli. Oni jsou ještě tady u toho baráku. Směrem. Pára k tobě. A druhý k tobě běží. Je na střeše. Ach, jsem bedný. Totálně. Kde byl? Kde po mě střel ještě jeden tým? Dobrý. Aha, dobrý. Teď by mě začal střílet druhý tým, v tuhle tu chvíli. Jsem si všiml za... Ty vole, tam byli. Já jenom pro pěti, zatím můžu zapnout další. Má dobrá hra, celkem dost skill máme. O, 11 skillů. 3800 damage, to je dobrý. Aj, škoda, kolika jsme skončili? Nějaký 20. To bylo unlucky. Let's go, weapons, edit loadout. Já už nějak fakt, jasný. Protože jsem vyhrál. Protože jsem vyhrál gulag to brokovnici. Ne, hra Madrid se rovnává. Ach jo. Jedno jedno to není dobrý. Tato. To je dobré. Go, let's go. Když jsme jaký 20, to není tak zlý.
Ono to být horší. To nebylo to špatný, no. Já mám granátomet. Ten stadion jsme vykalili dobře. To jo, jsme to jeli jak draci. Kam chceš? Vybírej tentokrát ty. Vybírat nechci. Lamba. Lamba. Feel a lamba. Nothing but a lamba. Tak kolik lidí? Moc. No jo. Dozadu? Jo. Jdu na ten červený barák uprostřed, jo. Jo. Mě po ně střílej, jo. Typek pod náma. Jsem. Ne. Ach jo. S naším shotgunu. Miluju shotgunu. Týpek z raketometem proti mě a já stačil ustřet shotgunu, než něco stačil udělat. Tak jdu na to. No, já zase 19.11. Ta zbraně luxusní, ale ne, rozumím. Pub, je to, mafie je dobrá. Ano. Skarel. Mám to. Perfekt. Nevím, jestli tu někoho mám a můžu pojít ke mně. To zní safe. To zní? Buď rád. Buď rád, že žiješ. No to jsem. Ani nejste mi to dalo práce. tam rovně to nebyl lutěný, ale nevím, že to někdo nebyl. Takhle já to nelutil. Hajzle. Nemáš seč. Se zavřu? To já bych dal celkem heartbeat. To je ten typek. Já mám furt předoučila toho typka s tím raketometem v ruce. Jak mě chce odprásknout. A já prostě jsem druhý brokovnice. Ne. Dneska ne. This is not the day. No líní, už má UAV. No ne. Chci se poškrabat ve boku. Snipa. Děkuji. To nebyl úplně taktický slide? To ne. Víš co je taktický slide? Tohle. No jako já jsem tím otevřel dveře. To, že jsem vlítl do openu, je věc druhá. Může být dead. No to je jedno. Já mám celkem slušný loot. Já si nemůžu stěžovat, mám i dobrou sniperku. To bylo ty s tím sklem asi, ne? Ne. Zem to můžu tě vidět vyskakovat, tak asi jo. Protože je to samý o baráku. Že tady jsem nechal bednu. Tak tomu neprosto rozumím. V kterou jsem ani nelez, tady bedna není. Nebo je... Jako jsme hodně tajný s těma oknama, co si budeme. Ano, okay. Kdyby nás někdo neslyšel. Týpek za tebou. Leží tam týpek.
Ale mám ho. Já jsem myslel, že si se mě děláš prdel. Jo, jsi žavej, vole. On si mě nevšim, kámo. Sorry, já jsem se škrábal na koleni. Já taky. Ale je. To se všimnu pak trochu pozdě, no. Dobrý. Ten Skaro není špatný, tak jsem slušná damage, to, že má jen 20 nábojů, tak jsem slušná damage. Tyjo, to byl sporoc. Takže se toho týpe, jo, haha, vtipný. Čau, čau. Tyjo, víte, ahoj. Děkuju za náštěvu, teda hovnu za náštěvu, za přivítání. Hele, můžeme jít securenou ten point, jestli chceš. Jo, jdeme. Je tak mě pak pozvete, jo. Myslím, že my už hrajeme asi čtvrtou hru, tyjo, to tu nejsi. No jasný, prosím tě, já to na chvilku zase měl to. Hele, máme 14 000, jo. Vlastně ještě plus 9, ty. Můžeme koupit loadout. No, hej hoši, tak to nechcete lívnout. Ne? Už mám celkem chuť si na to zahrát, že jo? To je tvoje minus. My máme jako, kolik? Máme 5 killů. Jo. Já takhle, vy jste jako, ne na začátku. No, my nejsme na začátku. Ej, a chcete pak zkusit tam muťák? Asi. Mně se to bude zapnout takhle, no. Jako ne. Hej, tak já to zatím zkusím. Zkus to, no. Do vláčku. Ty máš 15 káva, tf. Mhm. Koupíš loadout? Yep. Já mám dobrou sniperku, takže já potřebuji jenom AK, takže vezmu ghosta. Já si vezmu svůj loadout, protože mám úplně over. Teda jestli tam doběhnem, no. Jak je to, nebo nějaký blíž, ty vole? No, dobře, u stadionu, dobrý, je to v pohodě. U stadionu je to naprosto v cajku. Je, tady to je blutní. Bacha na týpky. A žádný alkohol. Pedno. Ti tak začnu přezdívat, ty vole, bedno. Nebo růc, ty vole. Hele, nikdo nás neví. Fak, já se netrfím na šepříky. Týpce vidím. Třeba je po tobě. Nahoře. Fakt. To nebylo hezké. Přehodil jsi to. I tady na tom dřevě. Seskočil, cíl mě. Jenom náboje. Mám Insta? Team wipe, no. Cože? Jo, team wipe. Jo, komplet, dobře. Super. O, dobrý, nemusíme. A ještě na tom mostě, to nemám rád. Nechtěl by to nejdřív zčekovat? A dobře. Ne. Jdem tam! Mám jako desítku. Tu sniperku poprosím. Díky. A k tomu shopu to stejně chce zajít. No jasný. Nemáme UAV, nemáme podobné věci. Přesně. A nejsme ani v zóně. Fuj. So far, so good. So fast, so good. Snipe. Není tady týpek? No, slyším bad. Nikdo tu nekempí, pokud nemají ghosta, tak ho nevidím. Slyším bad. Jaha, dobře, nikdo slyší loot. To je dobře. Kde je ten obchod? Teď jsem ho chtěl označit. Je tu někdo? Ne. Zatej se třeba tě odpojím.
Tak ty hororavky, je, halo, je tu někdo? Takže to úplně po rozpadě strašilo jeho domů a první co uděláš je, halo, je tu někdo, místo toho by se otočil a šel do prdele. Jo, já tedy osminásobný vrah šesti dětí. Ale klidně pojďte dál, zrovna vařím. Otevřený okra. Otevřený. Olala, tady si zakempím. Takže to chce. Ua, určitě, ují ují. Self revive. Co ještě koupíme? Já nevím. A potom budu nakupovat já. Koupit armor box nebo ammo box? Asi armor. Ok. Tak teď už je to na tobě. Takže, první je UAV. Jo, počkej. Slavu. Self revive. Máš ještě vedle sebe brachy. Gas maska. Brachy. A ty si koupil ten, tak už nic nepotřebuji. Ty tři, dva jsem k ničemu. Takže pustíme jeden UAV. Ok. Jak vypadá situace kolem nás, když nemají... tady dva a tady u toho byl jeden, jsem viděl přes chvilku. Jo, skvělý, nikdo nás zamčí, pěkně. Ok. Jo. Kubo, je ti slyšet hra? Co? Kubo, je ti slyšet hra? No, super. Počkej, jsem haunted a přibližou se. Jo. Jestli to tady vpravo? Tady ty se nepřibližovali. Jako kempíme fakt na super místě. Ano, nikdo nečekal. To hraje jedným sprayem a jsme mrtví. Asi bych šel do toho baráku. Přibližujou se hodně kam. Yes. Půjdou ze zad. Jo. Já si self revivenu. Knock. Kde je druhej? Za mnou. Jsem knocklej. To dělá mě hovado. Zabil jsi ho? Jo. Nice. Já do gulagu. A zase tu na peněz. Když tak, už jsem to obchodňáku, jo? Jo. Já jsem tu, že jsou revolvery. On ten debil se schoval do té škvíry, tak jsem to tou druhou škvírou prostřílil. Ale to jsem nechtěl. On se zabil na mojí bubu, kterou jsem položil na zem. On nabíhl smoku, kde jsem jí položil. Doufám, že jsi tam nechal tu zlatou sniperku. Jo, jsem ti nebral. Ok, tak takový menší adrenalin ty teďka. Přesně. Ještě si tady můžeš probrat něco sice. Vůbec. Nechci to zavřet zóna. Shieldy... Tady zemřel. Nebo třeba upgrade, ono to zóna nezavřelo. Potřebuju ty brnění. Jo, to ti dám klidně. Máš ten box? Jo, mám. Jako vyhoď. To nejde, vole. X, mačkám X. Já si to asi... Tak mi neprchy a já si to jdu koupit. Jo. Mně to nejde vyhodit. Já mačkám X. Tady, armor band. Full, dobrý, jsem na full. Jdem? To nejde. Nejde někde granát, já jsem se granát zahodil, dobrý. Počkej, já to zkusím koupit. Armor box. Full. No, teď jsem teďko vyhodil, ty vole, dobrý, dobře já. A nic pak si nabr. Mám, jsem na fullu. No, jako jdem, zada je kurva daleko, kámo, měli bychom vyrazit.
Já nemám UAV. Kopu UAV. Já mám. Tak já ještě rychle koupím. Běž. Někde jsem zebral 5000. Snad to není tady plazon, ale... UAV. Perfekt. Mám ho poslat? Jo, pošli ho určitě. Před náma. Už ho. To není dobrý. A oni půjdou kvůli zóně. No jasno. Ale já se tam pořád nekupuje. Je sám. Pokud nezvezem toho baráku. A máme gas masky, ale nevím. Mohli bysme ho snipnout. Jo. Dva, snipe dva, mu. Ser na něj, nemáme za svou zádech zónu. Okej. Okay. To mi nevče úplně worth jako fighty s týpka, když máme zádech zónu. Jo. Ale mě se ať se neotáčí. Byli v těch barácích, ne? Ne, až tady jsou. Airstrike, super. On za tom tu AV taky? Jo. Jde na levo, kámo. Oni se tam fightí v hrozném počtu. Jak máme jednou tady. Oni jsou tady ve čtyřech, kámo. A už na ty baráky vidím. Moc jim tam nechce. Třeba bych spíš tady do zóny. Tady se to fajtí jako prase. Jsme se dobře zakampit na nějaký místečko. No, to bude dobrý. Dobrý. Rozbil okno v tom baráku, kterém k nám. No, nevidím. Jo, v okně. Ne. Fuck. Šmejt. A někdo napravo. Tak koukni na něj zatě. Jo, aha. To byl soler, že jo, v tom baráku. Prvota. Zdrobí jiná zase nějaký ghosti. Dostal se, jako bych nebyl dost už. Aha, ty tady se. Ale ten týpek jde k nám. Který? O, už nás viděl, tady. Ale, jo? Viděl nás, jo. Au, kurva. Dal jsem mu hit. Jeho vytlačí zóna. Ty vole, co byl za snipe? To stíháš. Ten týpek nás rušil rekla. Jo. Ne, odběhl do strany. To udělal chytře. Můžeme se přesunout tam do toho velkého baráku. Asi jo. Tam. Já se dostal hnusnej snipe, ty vole. Tak jsem tam úplně největší na střechu? No, asi jo. OK, pravý vchod. Bacha na kempry. To bude zajímavý. Dveře otevřený. Nemáš heartbeat? Mám. Já jsem tam mám. Jo, je tu tečka. Vpravo nahoře. Máš granát? Ne. Já ho mám. Může být ještě nahoře, víš. No to je pravda. Je nad námi, v nějaký místnosti asi bude. Podle mě. Ači já to zkusím tady. Zmizel mi? Tak bude tady. Je podle mě nějaký místnosti u té zdi, u který jsem teďka blíž já. A když jdeš po schodech, tak je přímo nad... hned to je nad nám. Bude na střeše. Jo, slyšíme. Zavřený dveře. Vidím jenom jednu tečku. Že teď jsem ji ztratil? Kde je? Kam teď jsem ji ztratil?
Ztratil jsem tečku. Jo. To tam totálně slyšel. Jdeme nad náma, na, tý, na tady jsou nad náma je. Musím to vyrašovat a okamžitě se otočit. Můžem? Hmm. Okay. Jo, jsou to dva. Mám je, oba dva. Perfekt. Ale tak. Pak hlina, pojď zpátky, pojď zpátky. Ta hlina by nás rozmaštírovala. Dobrý, odletěli. Jo, odletěli, už načím. Dobrý. Upgrade mám, a tady nic. Ale, jde spadáku. Jeden týbek padá pod... Co záda vlastně? No, to jsme mohli čekat, no. Nic nevidím. Snažím se bejti tím, že píku. Nic nevidím. Jo, vidím, typka. A dole armor. Sakra. Dostal hit, jeden. Vyzal mi. Free fire z tromy. Ten mazejka leží za kamenem. No, to nemá co smysl. Helena odletěla, to je nice. Zónu máme, perfektní. Hlídat tím heartbeatem lidi. Se nás nepušil. Tam kepí za tím kamenem kam. Okej. Okay. Já se ho chvilku pohlídám. A to byl pták. 18 lidí. Let's go. To je šmejt. Ty heartbeat nemáš? Mám, mám. Dobrý. No, pořád tě vidím, šmejde. Nevím tady někoho. Náboje, dobře. Šmejt. Ah. Pána solaře, pod kom střílíš. Jo, určitě je to solař. Pod nám můžou být jakýmkoliv baráku. Hmm. To není úplně nejlepší. To není no. Ale, tam je ten Most Wanted. Kde? To teď mít Most Wanted je musí jít za odměnu. Ale on je někde, nevím kde. Hodně daleko. Tamhle. Jo, vidím. Zóna kousek, perfektní. Garáže, budem tady pod útesama. A potom je můžeme obejít zprava, což je úplně super. Dobrá situace na zónu. Ale týpek. Tam jak jsi to označoval? No. Je tam teďka ten kempí pod kopičkem, pod kopečkem. Jo jo. Tak no tak hlavičku, ne. Schovali se. Tam u nás vysnipejí dva týpci úplně jednoduše, který stojíme. Ano. Má dole armor, ne, jenom jeden armor. Týpek na close. Kde? Zelený barák. Heartbeat zachytil. Přede mnou přímo. Bude ten solař, no. Čekaj, já budu čekat hlavně toho... Ne, ne, hlídej se mnou toho zelenýho. A budem potom... Na střeše! Dead insta. Já tu hůvn zóna. Au, au, au. Kolik máš navíc armoru? Dost. Tady aspoň dva. Jo, dík. Za chvilku budem muset skákat, jasný? Jasný. On viděl mě, asi. On něj kašlu. Takhle bych teďka nebyl, ten zvedl na... A už dostal se snipe, prosím. No pojď dolů. To bylo, říkám no, teď snipe. Sakra zono, dělej. Jo, to si děláme, máme masky, ale se skočíme. Tak neseskočíme. Ano. Kde, on campil celou dobu ve dveřích, kámo. Na tý střeše. Na... A sakra. Už jste skončili, Hoši? Ještě ne. Ještě ne. Byl na té střeše s tebou, takže musel se skočit taky. Jo, viděl jsem ho, skakol někde sem.
Na Harbitu nebyl vidět. Byl to ghost. Pátý. No, on měl Harbit, neviděl. To je bych škoda, kámo, to bude action škoda, ty vole. To a to 12 killů. Kolik jsem měl damage, ty jo, 3500 cc, na 3-3. Hodně dobrá hra. Ty jo. Škoda. Mhm. Má nejlepší umístění v duách. Šmejt ale jeden, ty jo. On fakt tam celou dobu ten byl blbý, tam bylo blbý, že mě to noknul ten sniper, a už jsem chtěl skákat, já jsem to chtěl zčeknout a potom se skočit. Akorát mě noknul sniper. A očkej. Pojď pozvej, Kuba. Jo, to jo, můžu taky pozvat, ne? Já se jdu jenom upravo tak, ačko. Asi... Kam už mi zbývají jenom dva skoupy. Je tohle z toho. Je tohle z toho. Už jen dva skoupy, nebo ještě jeden skoup a pak ten druhý už by měl být tekented. Sračka. Počkej, AKčko, já mám level 64, co ty? AKčko? Aha. 61. Optika. Mám otevřený předposlední, což je celkem magořina. No a potom, potom je nějaký, který si neotevřený, to za 3 levely až. No to je ten 67, že? OK, OK. Potom, jestli to nebudou, ale ty Kentit side, tyba, tak nevím. Já nevidím Kubu online. Kuba? Kuba? Řekni, že jsi tady, ty vole. Není tady! Kuba. Kuba. To je fakt debil, ty vole. Hm. Navíc tady nás pičuje, to lívneme. Jo. A na... Čau Marvine, tak jsi zpátky. To ty mi napíšeš, ať zapnu stream, tak zapnu CODčka s klukama, že se večer nudí a chceš něco koukat a potom na mě nekoukáš. Cs. Tak asi dáme dua, protože Kuba tu není. A teda se přijde v polovině, že jo? Jo, přesně. Ne, až nás to připojí. Hmm. Nejlépe. Jsem zpět i Zílem. To bylo až někde v zahraničí, ne? Tak, co Battle Pass, jak jsem poskočil? Jak dlouho streamu? 2 hodiny. Hele, to nebyla ta hra, říkal jsme se skákali do Lambru vlastně. Yes. Co máš dobrýho? Jogurt až z Německa. Z Olomouce do Německa. Zajímavý. To máte za rohem. A ten Polsko je roh. A my jsme oba dva stejný levely. Nice. Nice. Hell yeah. Tak, teďka to vidím na druhou víru. Na druhou? Dneska už jsme si jeden vyndali, že? A ještě ne v duách. A pátý místo to. No, v duách ne. A to byla škoda. Hele, jogurt Millera a korbáčiky. Fuj, ty kombinuješ slanej sejra s jogurtem. To je hnusný, ne? O. Tak si to za flexy. A takhle aim nemáš, co? Když jsi to hrát. Tak jo. A dal jsem kill. Maximální spokojenost. O, N4 a jedička. To bych mohl taky hrát v loadoutech, aby chybí expo, protože ji vůbec nehraju. To se, já zase vlastně po tobě. Pěkný. Tak jdeme na to. OK. Let's go.
Tak tohle je taky pěkně blbý. To je super zóna. Ach jo. Vojto. No co je? Nechám to na tobě. Ty je čurák. No. Jakože tady není o čem. Tady není o čem. Zpátky do školy, honem zpátky do školy. Let's go. A odrazím se. Ach, je to panák. Odrazím se. Čau Lucka, vítej. Jsem si říkal, že mi někdo chybí, kdo tady chodí vždycky často. Takže už vím, kdo to byl. Padá tam sám jeden týpek. Jako lepší jeden týpek? Než... Aha, dobrý, jeden týpek mě krásně trefil. Myslíš, že to dobrý nápad? Kámo, padá tam asi 10 lidí. Já do toho červenýho, já to kašlu. Jo, tam padají jenom dva lidi. Dobrý. Máš jedno nad sebou. Ne, on je prostě úzká vodská část, kámo. Co to je, ty vole? Hop, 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 hop. Ne, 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 on má SMG. Dobrý. No tak, to byla, hele, řekněme si na hned, to byla fakt na prcona. Co si budeme? Mm-hmm. Jo, možná to zóna. To byla počáteční zóna, že bych brečel. Jo. To jasný. Jako jo, protože k nám šlo tolik týpuků, že to bylo štěstí. Já jsem se sebral brokovnici, dal jsem mu dva hity, ale on mi hod napálil ve skoku 8 hitů z Glocka a to prostě nemáš potom šanci. Já mu dám za 2 metry z brokovnice, jo, ale to hru nezajímá. Pak dostal... 11, zase. Fandím ti, když tě nevidím. No tak, no tak. Mami. Dobře ty. Doufám, že spadeš někam, kde to bude logičtější. Jo, dobrý, kam tady, říkám ti, že u Hills nikdo nebude. Kam, že bych skočil na vlak? Jdi do Hills, tam nikdo nebude. A přibral si 4,5 tisíce. Asi mě řekne, že jsi neprohrál. What? Co? Jak tě zajebal? Ty nevedi. Dobře, já jsem ho... No, my jsme, než jsme další. No jasný. Já jsem si šel jenom udělat jídlo, tak skoro. To v kolik vy večeříte? Teďka. Nic, ale dal... Jste další? No jako zapisme si další, no. Že ještě... Jsi se to úplně moc dobrá, ne? Ale... Ale Martin si našetří 3 000 za 4 000 a oživí mě. Jasně. Já jsem četl Lucka 1, 2, 3 a řekl jsem 3 000, když jsem viděl trojku, sorry. Hmm, už máš 4 000. Jo, že ještě nákupak je daleko. Bože, on není uprostřed toho kruhu, jo. Jo! Au! Ty vole, kámo, projevuj to trochu mín, vole. Rozbíj okno, fik. Já bych tebou neskákal. Tak nic. Já chtěl vyskočit a vidí toho týpka, říká, tak ne. Ne, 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 ne. Kuba, jsi tady? Doufám, že jo. Ale. Jo, počkej, počkej. No nepočkám, zapínáme. O, dostal jsem free weapon, nice. Ne, jsem tak to jsem Martin už si dosáhnul konečně ten scope na tom AKáčku. Kubo, furt tě nevidím online. Já jsem se z toho ještě počítač. Ah. Amatérismus. Kubo, ještě mi zbývali dva. Jo, jdu. Jo, jo. Teďka dolevíme, kámo, ještě dneska určitě. Jo. Možná zítra. Nevím, no. Jakože nevíš s časem, nebo nevíš, jako jestli to vůbec vylevuje. Že to vylevuje. Takže weapons, edit level, mně chybí do posledního 3 levely, je to od levelu 67, mám 64. No, teď hoci, potřebujeme rychlý loadout. A Marvin, nebo to ona už tu není. Jo, nějak jsem si toho všimnul. A nebo je? Sorry. Oho, no. Já jsem se s tebou nemluvil.
Aha, ok. Jsem Marvin a ne Kubo. A Kuba furt zabírá. Kubo, zkoušel si ten multiplayer? Aha, nejde to teďka, teďka to nepůjde. Ne. Já jsem veřel. Kenny? Mě pozvedl. Jo, už tam můžeš. Invite to party. Pozvu tě na svoji party. Počkej, mě už pozval ten, Martin. Tak jo, tak co teda, tak čau, no. Mám lepší, jo. Vypadíš, jo. Hejzle. A ven. Jsi to vůbec dovoluješ zvát někoho jako mě. Ty. Jasně. Vánulo. Vy jste tam ještě. Já jsem. Vy to jsem vyval. Máte nějaký večerní život? Ne, nemám. Na to se pak ptáš těch pravých, ty. Ale hledali jsme dneska Vin Davide. My včera taky, bez tebe. Takže já jako jít mám dva viny za dva dny. Jo. To znamená, že nemáme život. A pojďte se na to, já nechci, abyste byli vyšší level než já, vole. No, už to... Tak nám zaříč kalbu a my přijede. A nebudeme hrát, pak si to klidně farmy. Davide, teďka mám mulťák za dáčo. Fakt? Jo, na 5 dní, do 12. To se užijte. Já. No to si užijem, že jo? No nic, ale já nebudu zdržovat, jenom jsem dobře koupil, jestli tam ještě jste. My jsme teďka přišli. Brk. Ne, hele, do 12. to není, kamo. Jo, tam se od 7. do 12. To byl ten minulej season. Od 7. srpna do 12. srpna na 5. Čau, Devin. Čau. Jo, na 5 dní to je free to play. Okay. To dává logiku celkem. Protože je v season 5, tak 5 dní. Aha. Jsem chytrej, co? Ale nevypadám, co? Čumíš, co? To teda tak... fakt nevypadá. Juhu. Fal jsem dlouho neviděl, kámo. Ty byli dřív všude. Jo no. Teďka jsou pár deviny docela. No tak to je lepší než fal. I na dálku. Mnohem. Kámo, to video se na stream brutálně seká. Tady to s tím letadlem a tady to. A já nevím, čím to je. A pak ta hra jede v pohodě. A to video se brutálně seká. Nevím. A řešte mi to teď fakt, nechci. Where we are going, my friend? To hills? Yep. Kuba rozhodl. Ne, nejdu vlak, jdu do hills. Vlak, nejdem. OK. Posledně jsme na vlak naskočili a hned zemřeli. Ty jsi hnedka chcípnul, my Vojtěch nás naskočili. Ano, asi tak, jednu minutu. O 5 minut díl, no. To ani okay, ne, dobře, to ne. Ani ne, minutku. No dobře, přeháním, že jo. Možná to 10 vteřin. Je někdo takový magor jako mi a letí do hills? A já myslím, že těch magorů se najde dost. No ale vypadá to, že máme. Zabírám velký barák. Tak jo. To tady nezabíráš, vole. Zabírám si smrt. A jak kecáme to. Ha. OK, tak já jdu sem. Oranžová bedna. Hej, vypadá to, že zase nikdo nepadá. Víš co, Martine? Vyhul si. Na to. Jo. Jde moc slabý. Jde moc slabý. Martin je fetchmaker. Si vezmu. Olala. To je broka, ty vole. Je tu někdo? Jaj, oranžová bedna!
Víte co? Víte všichni. Víte na tom to nejhorší? Ne. Že žádná legendární zbraň. Cute. Jaj. Mám ale štít, jej. Wow. Riot štít, nejlepší. Třeba nejvíc, no třeba nejvíc na to, že jo. Můžeš hrát lolko. Ten Martin, já jsem po něm chtěl střílet po ovadu. Tady běhá jak neprcaný králík. Nevím, proč je nepracovaný neprcaný králík, ale je tomu tak. Co víš? Už to tam bude, ne? Už tomu tak. Je tomu zdejší, že týp jaký tady leží před ksichtem. Aha. Týpka se nekl. Přijel před ksichtem. Martine, hlídej si ty lidi kolem toho svého baráku. Pardon. A je tam doknutý, za zdí. A pobíhá ti jeden. To jsi ty, vole. Jsem kreten. Ten Riot štíhat. To dělal zho, nebo ne? Ne. Už je 11, je tady v baráku. V baráku? OK. Jde v baráku, ne no. On není už v baráku, že jo, to byl tenhle tady, ten pejcas. Tejpec. Aha. Já tak pracuji na knuty, vole. Ty mě na něj ještě pejtíš. A nevím, kde má tým a co mě celkem znervozňuje. Počkej, hoši, schovejte se za mě. Jak je znám, ho vždycky najdem. Hej, hoši, tamhle tejpec. Padal tam někam. Kde jsou dveře do prdele tady? Hoši? Jde to našovat skupo? Tamhle. Pojď, pojď. Běžím. Padá tamhle týpek. Tady ten barák musí nebo za něj padnul týpek. Jo, 30 metrů odsud. Skurená bomba, ty vole. Mrdám to. Oh shit, tam jsou, asi tři týpci. Já jsem zvyklý na duo, ty vole. Já myslím, že mě budeš krejt, ty vole, kam jdeš? No, počkej, vole. Jaký týpek mlátí? Já nemám náboje, vole. Kde seš, kurva? Venku, vole! Pojď mi pomoct! Down. Tady u mě, vole, ty vole, říkat u mě do píče. Ty můžeš ho mlátit, ty vole, já neměl přebyto, vole, furt mě mlátil. Pak tě nemohl trefit. Co jsi dělal, Kubo, ty? U mě, na mě, vole, fakt jako, vole, bez prdele, fakt jako na mě, vole. Nevidím ho. Perfektní. Lovkoval, ne? No, se to obíhal. A? Kubo zabil se, nic neříkám. Jo, dobrý nápad. Vítej mezi náma. Tybek. Myslím, že Martin umřel právě. Kolik mu zbylo? Já už je chcípnul, jak si lehnul, ty vole. Jaha. Potřeba ještě jeden hit. Jaj. Už se začíná. A to je nejhorší, kámo. Mám se to klidně prohraj, a jdeme další. Jsme bez vlagu, jsme bez věcí a žiješ jenom ty z 19. A žiješ ty. A máš brukovici. Ty vážně než pěstno. To ne, protože by už tady nablízko, to by odstřelil týpek. Na kancelářské myši uvidíme, jak to tak proplay. Od toho týpka. A to byla Feels Batman hra, ty vole. Ano, teď si zase zdují odvykat na ty. Zvykat na Tria. To je strašný. Jo, on tu není, Kuba. To musí počkat vždycky, než se mu to naloudí. Jo, počkej na chvilku stojáč. Už to je? Nope, ono to líbilo. Ježiš. Měl bych tady bejt už, ne? Ne.
Máš tam invite. Mhm, jo, ode mě. Ej, už to je. Tak zapíne. Battle Royale, Trios. Perfection. It's actually perfect. Nice, to našlo rychle. Já bych chtěl třeba sečíst všechny damage, který jako dám ve hrách s váma, protože podle mě vedu brutálně moc. Vůbec ne. To no, no, trošičku no. Teda Martin uměla dobře snipit zase. To já neumím. Ta jako v akci na close, celkem dobrý. Teda pokud mi nejdou náboje. To bylo celkem feels Batman. Potom celkem na hovno, když nejdou náboje. Je on teďka double XPčka na tom. To je rozpožný. A to máš vždycky, vole. Takže to máš poslední video. What the fuck, kdo dá? Kdo dá na revolver tlumič a dá na něj tak trojkový scope, ty vole. Pěkně. No díti jo, kámo, to je úplně nejvíc slibový podle Davida, kámo. A přesně takovýhle scope za chvilku budu mít, Martina. Já tu svoji posilku. Já s tebou hrát nebudu. Čau. Easy kill. Kdo chce další bait? Já všechno dostřílim. Tohle je rock'n'roll vypůzny. Pak došel mi náboje. Došel rock'n'roll. To video se neseká teďka tolik. To je nice. Tak to je fakt super. Mně se to stejně po každý seká. Tak, vybírej, Kuba. Kuba, ty jsi dlouho nebyl přesně. Ej, ty vole. A ty vole, OK. Dobře, něco reálnýho. Ty vole, blá. Ale to je reálný, kámo, ale to dáme. Tak jedno. Tak jo, tak, ale jedno. Jedna hráš, jo. Jednou, proč? To je tak, aby jsi si zvykl na ty. Jenom jako řekl, že jestli chcípnem, tak už nevybíráš. Jestli chcípnem na tom vlaku, tak už nevybíráš, jo? Jaj, ale hele, jako to jsme se nedomluvili. Hele, hele, jednoduchý. Jednoduchý. Když chcípnem na tom vlaku, zveš mě. Ne, ne, to se rád nevole, a na co? No, no na co asi? Co bych si dal asi v hospodě? Já myslím, že šťávu. Kýlu. K jídlu, jo, to určitě, vole, zapomeň. On sem nikdo nešel. Já to jaký loot tady? Já jsem tam jednu bednu. Joka. No tady jako nic moc není. Jo, hurry up shield, perfect. No, tak. Tak jo, to je teda pěkně nahoru. Tak, jsme spokojení s naším lootem, já teda rozhodně ne. Já jo, máš shield jo, ale třeba nevím, jak se používá, kál. Ale flester v toho vlaku. Co? Máme? Co je to? Ty vole, tady je týpek. Ten týpek úplně, no tak jsem si to rozmyslel. Jak už ho zmlátit chudáka, to. Tak to je mě bait, kámo. Hele, bait, no. Jak se... To fakt myslím, že ten týpek toho hodně litoval, jako. Na ko, no. Ne, ne, ne. Hoši, já na kam... Škoda, kam. Kam jedem, hoši? Hej, počkej. Ho, ani. Je, chudák týpek. Kurva, kudu to jede, voda.
Hej, tak vystoupíme asi tady, ne? No a mezi tím nás určitě nezabijou. Rozhodně ne. Hej, hoši, tam máte náboj, když tak jo. Já mám 170. Jaj! Bacha, bacha, ty vole. Kde jsou? Na mostě, na mostě, na mostě. Bacha, skákaj, skákaj, jsou nahoře. Já už jsem mrtvý, jen si. Skočili na vlak. No, samozřejmě. Perfektní. Martine, Martine, Martine. Kurva, kde byli, kurva? Na vlak už nikdy nejde. Ale neumřeli jsme po tom, co jsme přisáli, tudíž. Jsme na vlaku. To není, že jsme vystoupili, když jsme to vyloutili nahned. Řekli jsme, že si zemřem na vlaku. Což se OK, ale ne, že tě někam zvu, Vojtěchu, já jsem peněžní nouzy. Nemám peníze žádný. To taky ne. Napadovně. To je problém, no. Proto škemrám. Tak chceš nějaký rady, ty vole? To mi už jde celkem rád. Jsi nějakýho dobrýho člověka, který má dost peněz. Ty a Johnny to fakt není. Ne, Johnny už to není. Mám Dominika. Máš Dominika? No jasný. To je chudák Dominik. Já mám blbou. Jo, Žáru první z nás, to jsem celý šťastný. Vyhrál jsem. Nice. Já taky. To fakt? Já jsem až... Jo. Hoši se na vás hrdej. Ty vole. Tak jo, kam jdeme? Do školy? Hej jo, jdem do školy, tam jsem chtěl původně vystupovat. Ne, Martin je někde jinde. Martinovi. Okej, jdem sám, no. Já jdu to zelený. Je to tam vylučený. Martin, asi to tam vylučený? Jo, to tam nejde taky. Aspoň nějaký béčkový zbraně tady najdem, no. On zvykáme. U mě kroky. Jsem rád. Ne. Co? 100% já. To jsem, já jsem s tebou, Kubo. Tady někde barák. Jdem pomoct. Přistává týpek. Hrá tam týpek. A ve okně je týpek. Fuck. Super. My jsme tady na tajněčku akovat. Cink. Má dole. Já jsem musí šíle. Jau. Vyskočili. Vyskočil. Říkám ti, že týpec je down. Hej, já taky. Jo, mám ho. Team vibe. Celý? Perfekt, tak mě pojď to oživit. Padám dolů. Jo, oživit. Běžím. Ne, padej dolů. Tak, padej dolů. Jsem dole. Ano, oni taky nic musí. Kam, kde to píháš tu někci? Jsem asi 2 metry od tebe. Tady mě měli taky pěkný hovno. Hej, neměli, kámo? Ty kráso. Tak to neměl totální hovno. Jsi něco lepší než shotgun. Kámo, já jsem naprosto spokojený s tím, co má týpek, já měl shotgunu. Tak jako ono, na tady si můžete ammo refnout. Kde? Perfekt. Tak se kurva dostanu na střechu. Já tam tu bednu slyším. Hej, Vojtěchu, hajzle. To je fedělář, beru ti shieldy a máš si problém? Máš si nějaký skurvený problém? Jo, mám, vole. Tak se ho vyřeš, ale ne se asi, mnou. No, tak s kým jiným. Hej, hoši, volaj nám zase. Co nám vlaje? Volaj, debile. Kdo nám vlaje? Rusáci, kámo, zase. Jo. Ne, já jsem se škrábal. Dobrý, ty jsi s tím bedne, nevšiml. Ty jsi hajzl. Kulome, 150 náboj. Hoši, právě vyklepu celý tým, vole, na jeden zásobník. Ne, nevyklepeš, kámo, protože to je tak nepřesná mrtka. Jen tam, hoši. Ti ukážu. Proč se to jezdit, když máme? Jsme v zóně, proč jezdit? Ne, já jsem ukazoval na tu budovu zatím, jenom...
Hej kurva, kde? Tady? Když tam skáčeš? To si děláš v prdel, ne? Ale volej ti rusáci, to slyšíš ty vole, bedu vedle tebe, to ne. Nebo jsi taky přepěh na mě. Čau Karel, vítej Karle, jak se máš? Já jsem teď asi 5 minut nekoukal na chat, takže nevím, jestli už ještě tady. Jo, čau Karle. Čau Karle. Čau. To je to auto. Ej, tak dám sám uši. To Martin už vylutil. Nahoru, ne? Jakože kempit, jo. Já úplně úžasný věci na snipeň, takže proč ne? Jo. Někdo si bral sniperku před nosem. Já měl bys tam mít scoutku. Já mám black, já jí mám. Ale loadout, hoši, jak je daleko. A tamhle je týpek. Pár metrů jdem. Kde? A já tady zaběh za horizont. Označený, já fůl. Běží k tomu loadoutu. Běží. Možná má tým někde. Je jeden. Počkej, asi počkám, až bude brát loadout. Jo, přesně. Teďka mu ta úzina na dálku vůbec nic. Aha, prý, to ozapřel. Je dead. Nice, Kubo. Hezky, Martine. Když jak, já ho nezabil, hajzu. Hej, nesebral si něco, že jo? Já jsem sebral věci z týpka akorát. Ne, jestli tady pes nevzal už loadout. Vzal. Kurva. Nic, hoši, kam jdem? Jako já mám, teďka všichni máme snipe, ne? No jo, ale já nemáme shieldy, absolutně. Já mám armor box. Perfektní, zlato pod sem. Pojďte sem. Potřebuju tě, miláčku. Dobře. Pojďte. Až já vidíš, že jsem budeš ten starý blbej Martin. Vypal to na nás. To bolelo. No to teda. Ej, hoši. Tak jo, hoši. Co budem dělat? Ležíme a snipeme. Tak jo, dobrou noc. Hoši, tamhle se střílí. Tak to jdem přesně snipit, že jo? Přesně. No asi, že jo, vidím tam týpka jednoho. To závidím, jo, už vidím. Já to trefím už, jo. Já vidím plý hovno třeba, hoši. Skoro jsem toho trefil, tak jsem vůbec ho neviděl. No, netrefil. Mám celý město jako na dlaní, ale vidím úplný hovno. Tak to je fakt smutný, abych pravdu řekl. Jo, šli jsme v zóně a můžeme jít do shopu, ne? Jak se to hodí ten další? Do toho shopu na tom ledě, myslíš, jo? Jop. Jo. Celý žavý, kamaráde. Celý žavý. Já taky. No tak hej, hoši, máme dobrý. Ale hoši, budou nám chodit dozad, jakoby do zóny. To budeš spíš. Právě. Chtít spíš krejt. A nebo se to vysvět a jít do hlubší zóny. Bych chtěl jít. Teď to jsme mohli. No, můžeš já zkusit tam nekoupit. No dítě, tak jdem do shopu, ne? Oh. Perfekt. Myslíš, že to je dobrý nápad, kluci? Jo, já ho budu krejt. Já nebudu tam chodit, já zůstanu tady. Ok, zůstanu tam, já jdu s Marťasem. Já se tady zalezu do křoví a budu dělat, že neexistuju. Hele, bedne. Ale jedno z toho můžeš dělat. Já na to nemám moši. Dej mi 200. Uvidíme, že se týpci budou přibližovat nebo ne. Samo hodí prachy. No to bys mohl, no. Hej kámo, jdou nám hantit toho Slováka, kámo. Teda Slováka. Já paní Máju, to je sice rusky, ale pšš. Ne, prosím, držu mu. Týpek na druhý. Hej, proč to hodil, kámo, teďka zrovna. Jsme viděli, že nám jde dozad, ne, vole. Military base, týpek. Sniper, vidí mě. Okay. Jau. Jsi se trpil tam. Helikoptéra půjdou po mně. Jo, tady, padaj. Au, kurva, zprava. Jako jsem trfal tím granátem. Ale někdo mě může zkusit revivnout. Zkusíš to, Kubo?
Jo, už jdu na to. Jenom tady pes nám šel zprava, jo. Tak bacha na to. Je pode mnou. Zprava, zprava. U mě. Jsem dead. Shit. To jsou dva týmy, s kterým na to a skáčem? Jo, den, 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 den. Myslím. Kuba. Kuba, proč to fajtíš? Do prdela, já jsem chtěl vypadnout a ten kreten mě stejně předal. Já jsem... Mě ještě říkal, že skáčeme, vole. Měl si běžet hned, když jsem to řekl já, ty vole. Aha, hezky, hoši. Krása, to jsou fakt kreteni, já nenávidím ty typy z... Co to? Ještě říkal, ty vole, že to... Já jsem vyskakoval. Já jsem skočil, kámo, jenom tady pes prostě, šel proti mě, tak co mám dělat do prdela? Stali jsme vedle sebe. A já jsem vyskočil ve pohodě. OK, sorry no, tak jsem vstípnul, tak máme prachy na to, aby se mě koupil. A tam on byl ten fire sale, my jsme to ještě mohli zkusit stěhnout. Vy počkej, ty jsi mrtvý, jo, Martina. No, říkej. Jsem si nevšiml třeba, ty vole, ne? Třeba ještě jsme říkali, že mě máš zkusit jít revivnout, to nám nevadí. No ne, no tak zkusil jsem to, že jo, asi musel v tom busu je bedna, Vojto. Cože? V tom busu venku je bedna, bedna. Ne, brešule. To dobře se potřebuju teď. Přesně tak. Ty vole, tak tohle pěkně nepříjemný vypadu. Někoho jsem koupil, nevím koho. Thank you. Proč? A na škole je týpek, na škole je týpek. Ten kretén první, prosím. Na škole je týpek, na škole je týpek. Okay. Tak jsem dostal hlavu. Yeah. Hej Martine. No. Seš, ty vole. Martine, díky no. Jo, tak hej, můžeš se na tebe vysvat. Tak mám jít za tebou nebo ne? A už ne. No, asi ne, kálo. Tak to zkus. Halo? Fuck. No tak. Jebat. Kuba, proč? O, šestla se jsem střele. Jep. Zona, kámo. Nabíte mu zdrav, to je pána víc členej tým. A to nebylo pěkný. Mně se líbilo, jak pro jistotu vystřelil plnej půlku zásobníku. Jak prostě ten pes už prostě úplně v prdeli, úplně na sračky a ten pes ještě pořád stýl. Ono chtěl ono je dodělat a nevšim si, že umřel. Za chvilku to bude střílet celý tým podle mě, jo, no, na druhé straně já... vidíš. Ty vole, to je aim jak svým, kámo. Tohle to zbraň, to je úplně. Já mám lepší spray control. No to teda. No už na něj srkám a chcípne v zóně a vypadí. Ty vole. No tak jenom říkám kam, proč jsi... Nemáš přebyt to, Martine. Martine, nemáš přebyt. Co ta zbraň, to je fakt na hovno. On se ještě nemá 4000. Víš, ale to se Kuba neumí podívat. To jsem označil já. A já jsem, když vidím, že Kuba něco označuje, tak jsem taky označoval. Sorry, já jsem se nechopil. Ty vole, v zóně. Ty vole. Welcome to the airport. Nestihneš. To se můžeš vysrat, Martin. Zóna, kámo. Zóna je hodně close, to nestíháš. Kámo, to nestíháš ani...
Ty vole, kámo, ty si prostě necháš poradit ode mě, že jo? Od srdce, že kámo. Jak se ještě mlátil do hrudi. Jo, a tohle zrovna slyší, jo. Jo. A jak volám o pomoc, nebo jestli z takovýho to teda, ne? No tak taky neslyší, že řekne, že skáčem a ty tam ještě seš. Já jsem skočil, že jo? To bylo zajímavý, byli jsme vedle sebe. Ne, já jsem fakt skočil, kámo, jenom já jsem prostě viděl, jak tejpec. Tejpec je vedle mě, kámo, tak kdyby skočil, kámo, tak mě prostě sejme, tak jsem sejmul a hnedka jsem skákal. Já jsem přijel další tejpec, jo? Tak ať ti to... Počkej. Oh. Nepěkný, nepěkný. Pora. Vyskoč sem, Martina, až budeš mít prachy, až to zhodí. Kamo, tohle, to se mega hodí teďka. Zkus to. No ale vole, já se nestihne zrušit ten úkol, vole. Tam ten debilní. Stihne, zóna ti tady pojede celkem pomalu. Budeš rychlejší než zóna. Jo, ty máš 55 do toho, tak to nestihneš. To ser, běž. Jo, hele. On se zrušil, protože mimo zónu. Tak jo, jestli to... Tady je jediná šance, že to stihnu doběhnout, vole. Jestli mě někdo nezabije, vole. To je dost pravděpodobné. Budu mít respawnout a... A ještě budu mít slevu na tom. Budeš mít zadarmo toho živování. Jo, jo, no, tak... Taky to slyšíš? Jo. Yep. Volání přírody je tu. Toto se mi nelíbí tohle. Jo, někdo oživuje. Slyším. Běž. Já se snažím. Jo, táči se. Ta bednička tam, no tak. A tak ty jako tu jsi mohl vzít, jo. Teď už ne, ale běž dál. Teďka by se mohl na... Zláke. Takhle se utínají všechny šance. Tak nic, no. Typek, že ty nikam nepůjdeš. Bohužel. Nice, si ty porazil Real Madrid. Nejhorší damage. Já vím, je to divný. Nevěřím. Že? Že čemu nevěříš? Damage. Mám nejhorší damage? Yes, já jsem měl nejvíc skillů. Dneska jsem to potáhl. Prej dneska. No právě, držu. Nic na to neříkej, a mě už to zase mluví. Pytlo. Teď tam pěkný postřík. No, zbraně jsem se vůbec nevylepšil. To jsou tak, no. Já tě pozvu. Ne, měl bych vy u vás, ne? No, nic ještě. Pak no? OK, tak teďka už. Jsi tady? Jo, měl bych tam být. Perfekt. Tak, let's go. Waiting, loading level. Bych potom mohl někdy zkusit solo squady. Sice bych dostal okamžitě přes prdel. Ty vole, kámo, tak na to bych se rovnil. Já bych si zalez do baráku, nehnul bych se. Vidíš?
To je furt mýváte to kempení za zí, ty vole. Ano, a to jsem mluvil o solo skorech. Ne, o 3v3. Ne, to nevadí. No to vadí. Ne. Já. Ne. Já. Já zjistil se se mnou hajzle. I když pravda v lásce a válce je vše dovoleno. A on v tom není tak zase takový velký rozdíl. Jau. No, tak. To nemá vůbec žádný damage. Ta pistolka bude mít větší damage než ta. Dobře, tak nemá větší damage, protože se s ní netrefím. Kurva. To je taková sračka na to, ještě. To je fakt na hovno, ale pistolka kaká. Ne, ono krát zbývalo 5 sekund. Let's go. What the fuck? Okay, Kuba nevybírá. Hey. Vyber ty, Martine. Okay. Martě, vyber ty. A tak, hej, hoši, kámo. Tak já vyberu nějaký normální místo. Ne. Řekli jsme, že nevybírat nebudeš. Kámo, to tak, hej, hoši. Jsi na ten Boneyard. Dobře. To si děláš prdel, ne? Proč? Já to pořád přijdeš militárka, vole. Pořád to je tohle militárka. To není, kámo. Ale jakože musím říct, že oproti tomu je Zlatý Hills, jo to jo. Ale... Ale, Kubo. Na Hill se většinou okay, skladne no, všichni. To si beru osobně tohle. To si klidně beru osobně. To se děkuju, Kubo. Se všichni tady tak na mě milí. Od přírody. Máme to kořenění v genech. No asi slávista, to už stačí. Wow, jsou toxic. No. Hej kámo. Tamhle padá, tamhle vole. On je prostě zmlátí něčím, vole. Co to kurva bylo? Co mi to mlátil? On je mlátil glockem, to si děláte prdel ze mě. Já jsem první mrtvej, kámo, já jsem první mrtvej. Jaha. Tak to je krása, jeden dozad, jeden zepřou, jeden zezadu, vole. He? Super. Lulve. On se tam hodně pojel. A bro, tu nic se stý. Kámo, já glocky přestávám chápat, to podle mě nemá damage. Yes. Náhodou glock musíš mít. A teďka Vojtěchu, padáme se. Já jsem mrtvej, já to nedal. Martina, hej. No tak ty mi nesklam, prosím. Když se já spadnu, jsem do školy. A tady PC se z toho poseru. Kube, Vojta, nekoukáš na mě, že? Ne. Dobře, koukal jsem na tebe. Sakra. Kuba žije. No Kevlar. Jenom Glock. Na Winkmore. Vážně. Kuba vážně. Kubo. Kubo. Co prý myslíš si, že bude tak blbej, aby tam na tu střechu tak šel? Ano. Ano, Kubo. No, teďka určitě tam půjde, ty, když víš, že tam je týpek. Jako bejtit na bejtitním skákání.
Trochu jsem ti jako chtěl říct na levo, jo, ale... Tam dupe jako kráva, bobe. No. Leave game. Leave game with the party. Oh. Okay. Ten type si mohl obejít. To wow. Dítě tam jenom jeden vchod, ne? Hej. Určitě ne. No, očividně nebyl, že jo, když se ho citnul zabudl. Třeba z té červené střechy skočil padákem na tu střechu. No, já jsem slyšel skoro. Měl full weapon. A tak jako bys z toho červeného baráku vedle té školy, tak můžeš skočit ne, na to. Ne, to bys ne, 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 to nedoskočíš, vole. Ne, ne. Tak to jsi 100% jistý, vole. Tak je tam někde další žebřík. No to ne, taky došlo. A, no nic, tak teďka se třeba zadaří a vidíte. Teďka víme, že prostě Martin vybírat nebude, budu vybírat já, vole, teďka. Nebude vybírat Vojta. A nebo Vojtěch, ano. A je to ale, okay. A to se domluvili. OK. Tak já vybírám, ještě nevím co. No to bychom tam taky. Hoši, jak moc máte rádi fotbal? Ty vole, hej kam. Jo, jedem tam. Já se to, jak se máte rádi fotbal, ne kam jdem. Tak to vlastně ne, jo. Ne, já jsem ptal, jestli máte rádi fotbal. To je nothing more, prostě. Life. Oh, jo, daj. Zajdem tam, hoši. No, vybírám já. Co ty víš, třeba tam bude hrát Sávka. Jo, jasný. Jak to letí? Já nevím. Nevidím zónu. Tak jenom. A mě se... Mě prostě rozseká vrtulník. To je dobrá zbraň. To je M13. Ta M4, kámo. Nezazím si ho dobře. Kámo, to je nejvíc libová ta M13. What? Ej, ale je jí teprve 13, no. Aha. 13 přejde, kůlka se vejde. Tak já jsem mrtvý asi. Počkat, 3 hity ze shotguny a on žije. Krasný. Žije, že je to prakticky normální. Já padám. Já taky. A padám. No hej. Hej, tak ten fotbálek bych si dal, hoši. Já ne. Jak letíme? Hoši, tak tady je to asi jasný, kam půjdem. Všichni se na to naprosto shodneme. Hajzl, no tak, hej, proč nemusíš na to militaru? Militaru, kámo, je tam hovno. Není, kámo. Bylo tam úplný hovno. Od pičů, kámo. Hoši, víte, co se říká o mých kůlkách? Ne. Lepší šíla než v inventáři. Já myslím ty jako z pistole, jo? Nic, já no, najdu, já jsem se. OK. Je vidět, že ty máš dost, Vojtěku. Příští hru vybírám já prostě. Příští hru vybíráš ty. Já myslím, to, hovno. Já myslím, že to vybere náš skill, který je celkem špatný, takže hey, hoši, padá jsem týpek. Padá jsem squad, vole. Zapí. Díky za kill. Hele, kulomet. Ne, ty hajzle. Hele, MP7, hele, upgrade. Díky za upgrade. Tak ten si klidně nech. Já mám kulomet. Wow. Ty vole, já mám třeba teďka, se mi to fakt hodí, mám věc na dálku, kál. Už si to. Rozjebu to jak ten klub tím kulometem, cože? To je nějaká písnička. Co, kámo? No, ne, hovno, kámo. Cože, rozjebeš hovno? Proti no, gust, hovno. Ale prachy, díky. Ale zůstal nahoře, jo.
On tam ještě letěl jeden Apex, ne? Nebo jsme měli... Nevím, kde je ten třetí, ale nervózně mě to. Myslím, že Wing a Pavel, Apex. Wow, Martin, to je pěkný hovado. A ser si. Ne, ono se to nepoložil, protože to zrušil tím, že jsi tam vešel. Ty jsi hovado. Hej, Apex je tamhle. Asi tam je mid, já máme race for loot. Ten nahoře už nic není, no. Já vím, mě to nezajímá, jdu zabíjet. Kde jsou? Ukaž mi to šťavnatý masíčko. Kubo. Tam, v tom baráku? Zašel, ne? OK. Jo, tady. Vyběh. Má, jo, mám ho. To si pojďme střílel, ty. Ty vole, jako fakt? Je u Kuby nahoře. Já to nechápu, kámo, on prostě tapec proběhne minou. A tam hodí mimo, minu a on jí proběhne. Mimo. Když ty vole, kámo, každý se přeřekne jedno, ty vole. Pojď, pojď. Já si se nemám sranu, ne co? Martina, jdeš tam, kde umřel Kuba? Dal jsem mu. Hej, tapec má, já jsem, má na blízko. Počkej, mě nějaký tapec. A na dálku oši. A je to profi hráč, podle něho. Tím způsobem, jak mě zabil. Tak já hru se zase zabíjí. Dobrý. Jaj! Kamu, my jdeme snad kvůli, nebo co ty vám? Hej, padá ti, Vojtěchu, padá ti. Padá ti. Vod, co mě zabilo? Co si děláš, prděl, ne? Jo, tady jak týpek další zkuší pro změnu. Oni se vrátili ti, co jsme zabili jako první. Tak to je hezky. Jde na střed. Jde ti na klaus. Wow. To si děláš pro... Tak ne, kámo, prostě tejpe ze zadu, že jo? No to ale ta pistolka nebude žádný damage, ty musíš ho trefit 10 krát. Jo, já na to se shotgunou. Ale kámo, děláš si to, děle, jako po jaký době se tady ocitli, kurva? To je kolik mu musí dát. On to secure. To je dement. To je dement. To je taký dement. Já jsem tohle chtěl prohrát. Já jdu na Lambert, ale tady pod sebe. Je to je fuk. To je tak teďka se směl právě zabít. To joj, já jsem taky říkal, jestli mě to zajebe nebo ne. Hoši, já tu nejsem, mě si nevšímejte, jo? Já si jenom nalutím a pak vás jenom zajem. Další kretén, který nedokážu prostočit v okamžu. Já to dokážu. Ah, super. Tak, a teď to jdu vyhrát, hoši. Ani vás nebudu obžívat, protože to nepotřebuju. Jo, ty, víš, že jsi říkal, že si chceš zkusit to 1v4, tak jako musíš cvičit, jo? Tak teďka proč mi 1v3? Tak jo. Jaaaaaa, to jiné není dobrý. Tyhle, myslím, že tahle taktika ti fakt jako většině fungovat nebude, že? Ale většině funguje, ty zařvu. Oni se mě asi bojí, ale kulomet, to je vždycky no tak cesta. S tímhle tím to půjde raz, dva. Vystřílim celý squat jedním sprayem, ti říkám. Ale no, čau. No to se určitě, vole. Hej, máš tam pořád česu nahoře. Jo, to bude tady. Jo. Teď mám sustej, kámo, tam nevyskočíš, to asi. Wow, be more offensive than me. What the fuck? Yes. Jak se leze na střechu? Vidím tu šťavnatou bednu. Nevidím vchod. Vidím tu šťavnatou bednu. Vidíš? Kámo, bejt ve Fortniteu nebo v Minecraftu, kámo, postavíš dvě řady kostiček. That's true, yeah. That's actually true. That's true, and that's true. That's actually true. Ježiš, no tak, neříkej to do prdele. That's true! Ne!
Jo. Hej, počkej, zkus vyskočit tady na ten, ne, na ten, no. Já mám to. Vidíš ty vole, jaký jsem? Když já jsem tam šel, ale hoši, taktický jo, položení tohle, co to je. Ty bych se skočil někam jinam, ty vole. Ale, hoši, máte takový štěstí. Ty už máš skoro na to, abys mě oživil. Ne, mě. Ej kamaráde, minule si už mám skoro na oživenej ty, Martine, a jak to dopadlo? Už mám skoro na UAV. No tak, hej, Vojtěchu. Nepromrdej to, jako Martin. Jako bych já někdy něco promrdal. To je pravda, promiň. Co chci granát rozhodně? Kamo, molotov je lepší teda. Můžu si zapálit, věď. No právě. Ale tady můžu se skočit. Tak vymrtky, jsem tady. Hele, granát. No tak teďka právě máš začít řvát, ne? Jo. Ale a začít to sprayovat. Olalalalalalalala. Jmenuje se to temhota. Takže mám temnou hmotu, let's go. Jsi už radši oživ, vole. No to dopadne fakt blbě. A proč jsi oživ od tebe? Nechceš jako taky trochu myslet na svýho kamaráda Martina? Kámo, Martin je oživovaný furt a jak to vždycky dopadá. Vždycky chcípnem. Jednou jsme ho vyhráli. Vyhráli. Díky tomu, že jsme tě oživili, tak to teda ne. Jo, no vlastně ne, já jsem... Ne, počkej, to jsem oživil mě, no, to je jasný, že jste vyhráli, no. Ty věci u toho se mi absolutně nelíběj. Vojtichu. No tak. Yes. Ten ví jak na mě. Co to je, se prvná? Jo, tam máš pak zdarma ten můj rivavý. Je u dropu, squat jeden, bacha, ser na to. Ne, tady je týpek a znovu se přebíjet, ty vole. Kamo, ten týpek je úplně levej. A hodil po mně bombu. A, dobrý. A, čau, Boruto, vítej. Alkanový. Proti mě, co proti němu mám kámo, že jo? Budu to víte, jak se máš? Okay, já jsem. No, já jsem čau, Gacha, vítej. Jo, tebe jsem dlouho neviděl. Asi dva streamy. Jo, myslím, že vím proč. Wow. Jsi přesně kvůli tomuhle cringe. Streamu vůbec cringe teda. Wow, wow. Nic a mě to asi spadlo zase. To je karma. Aha. Karma je zdarma. A to teda. Co to asi taky můžu dovolit, no. To je dement. ne, no, tak nespadlo jsem u vás uši. Nový SMGčko jmenem ISO. Zajímavé, interesting. Je na hovno SMGčko, neskutečně na hovno. Optika. Ach, tam ty vole, hej, okay. No co je? Já třeba budu mít za chvilku tu novou vapen. Kolik mi zbývá tomu to AKčku? 94. Dva levely, no. No. Trios, let's go. Se zkučím pro pětí. Ještě jednou zdravím všichni na tomhle streamu, vítejte. Doufám, že vás teďka bude bavit. Já zase mute mikrofon, mě oni ty dva followé neslyšeli. Takže jak se máte? Dáte Warzone? Co hrajete jinak poslední dobou? Tak jo, teď jsem spokojený. Tak jak dopadla Liga mistrů? Nice, postoupil ty, který jsem to fandil. Perfection. A zítra Barcelonka. Zase rád podívám. Let's go. Ne, to vyhrá kluci, ne? Jo, on tu nikdo není. Failed. Jo, hoši.
Začínáme s tím, se Shieldem. Cože? Jsem se koukal. Začínáme se Shieldem. Jako se Shieldem? Jo, s Riot Shieldem. Vojto. No co? Kouknu se na ten tvůj art. No. Dobrý, jo. Dobrý, ne? Tak to mě flashne. Čau. What the fuck? Jak tě můžu zajebat? Marvin, dobrý den. Chci se zpátky, jo? Ty furt utíkáš, furt seš tady. S tebou je to náročné. To bude to náročný, Marvine. Hele, já se mám fajné. Hele, s kámošem už asi po to odpoledne pomalu. Hele, hej hoši, jedu hru. Jsi fakt jako jistý, že tam chcete. Já jsem si neoznačil. OK, tak v tom případě jdem už konečně sem, vole. Už jo. Let's go to the stadium. Yes. A jdem domů. Ha? Možná to teoreticky vypadá jako Eden. No, a i když ne, to je... Není to jeden. Ale je, je rovnější, po stranách a opět. Máš to tou militarkou. Já nevím, co vy máte furt s tím sedákem, ty vole. Já jdu domů. Jako pravý fanoušek letím domů. Hej, ty vole, tady zase jak nás. Rychle pryč. Tady týpek. A bazooka. Ty vole, bazooka, proč? Žádná zbraň, proč? Slavíku, pojď sem. Já jsem skočil od vás. Počkej mě, otoč se no. No, co je? Tady máš. Jestli mi vyhodíš bazuku, ty vole. Ne, dement. Dobrý, díky. Beru. Dobrý, beru. Já jsem někde někdo podpán. No, končíš shotguna, ty jo. Šikovně jsem skočil od vás, bo. Aha. Při týbe před náma, ne? Nebo nad náma? Nad náma týbe. Zadla jsem to týbka před váma. Ty dva vojny u mě. Krása, lidi, já vám. Aha. Jo, ty jsi ho netrefil, ty vole. Já jsem ti o něm říkal asi třikrát, ty vole, byl na mapě. Musíš se dát mapu do prdele. No já jsem viděl, že já myslím, že je nahoře. Zabil jsem, jo, taknul jsem ho. Dodělal jsem ho. Martin, běžím k tobě. Sednu se na kubový mrtvole? Můžete. Okay. Máte povoleno hoši. Nikdo se tě neptal. Díky. Jsi tak milý dneska, fakt jo. Čau. Můžeme jít pryč. To se mi nechce. Dobře, tak jdem vyfajtit celý starý. Baní kosr. Hej. Hele, počíme ten někdy stupínek pro speakera. Před fanouškama, nebo? Nebo je blbej čas se na to neptat? Asi blbej. To si dělá? Ne, tak. Já ho trefím dvakrát. A on neumře. On mě trefí dvakrát a já umřu. Nic. Ahoj, no. Jo, to je taky výlez ven. Ha, jdem tady všem vysvětlit, nebo ne? Ale co jste dolů? Já bych našel další kartičky, co vy na to? Jako bylo by to super. Já bych šel do bunkru. Stěžoval bych si vůbec. Bunkr byl skvělej. Jep. No, jdem dolů. Patro dvě hoši. Tady vlastně nic nebylo kromě ty kartičky. A kartičku nemáme. Yep. Takže zase můžeme jít do prdele. Bud dva bedna. No tam chci. A to chci radši tohle. Seš ty, já jsem se tě lek. Na tím žádný týpci, nevím, jestli dobře nebo špatně. Asi dobře. Pod náma týpek. Kde je týpek? Pod náma jsem hodil na minimapě. Aha. Pobedno.
Díky za to. Ty vole, ještě litr, teda 800. No, můžeme mít to. Můžete si mít do prdela, už konečně. To vem používat, tady ten džehu je nedobrý. Ne, není. To použiju na Tonyho, ty vole. To bys mohl, ne? A ne, tady, tady už je to zakázaný, kámo. Ne? Jo. Já ho vymyslel, já ho budu používat. Nevím, že to je úplně skvělý nápad tady běhat jako kokot. Jako třeba vůbec, třeba jo. Počkej, počkej, já chci na tu tribunu a zafandit si. Ježiš. Ty vole, jdi do toho kotla. Pojďme, skáčeme, až vyhrajeme. Ole, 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 ole. Dobrý, můžu jít domů. Dobrý, zdravo. Nedostal jsem hlavu přitom, teď bych ji měl dostat správně. To bylo zase pořádně. Pojedem pryč. A tady není no, nic kvíli. A mezi tím, co si tam pičoval, tak si mohl koupit už mě, nebo dostat ty prachy na mě. Hej. Hele, a Martin, nebo není serem, našetříme 10 000 a koupíme si jo. Ten. Tak se tomu říká. Čekej, stoj. Jsou vevnitř. Musíš dělat FBI open up? Hello there. Oni jsou nad náma. Oni jsou v tom vipku. Vojto, oni tě viděli? Jak to, že mě viděli? Jako předtím, že tě viděli. Že tě teďka napodobě jdu, taky fandí Slávy. Ještě kde? Ne, ty nevíš, kde tady vipko. No, nevím, no. Jo, vím, já už tam byl pár. Ale tady jsem zabil toho týpka. Sprintuješ ty? Jo. Je tam, kámo. Úplně jsme ticho, aby jsme se nerušili. Tady nemáš vipko, jsem se dostaneš na vipko. Já vím, já nevím, kde ty dveře jsou, ale někde tady jsou. Ne, to ne, ty se nedostaneš přes dveře, ty potřebuješ přes, jak máš tohle. Je to i přes dveře, tamhle ty to budou, ne, to jsme šli mi dolů. Posradí na, jo, tady ty jsou, to jsou vany, nahoře jsou tam dva týpci. Tak, tak pojď, hoši, podívejte, má, FB je opravdu. No tak jděte, ne, jděte, vyper. Tam se dá se skočit dolů. Levá nebo pravá? Kam chceš? Levo. Prostě sprintujeme, než je potkáme. Oni otevřeli ten... Oni otevřeli na ten klíč, kámo, na ten kód. To na A. Ani tu neměli. Byla tu jedna bedna. Už podle mě nebudou. Jestli znali kód, tak se na to vysrali až do prdele. To nic víc to není. No hej hoši, oživte mě. Jdeme oživit? Nice. No, mohli byste. No. Tak letíme. A tady máte? Tak ne. Ha, tam se střílí. Hovado, fuj brokovince. Nesnáším brokovince. Ne, yeah. Let's go. A ta stadium je dobrá lokace jako Batova. Hodně dobrý. Corona time. To si děláš. Auto. Auto jde pryč. Vystoupili z toho auta. Zóna, musíme jít k ním, kámo. Nehodíme. Někam si dolečku boj, mi to jedno. Je hodně milý. Loadout, ale tam je střelba jak svině. Ne, to je, on je tady přímo. Jdem, jdem, jdem. Dřív než oni. Skluz F-ko, čau. Jsou tamhle. Čtyřko, jes. Oši, bacha, rašou, rašou. Odkud? Kledu. Za váma, za váma. Jaha, oni jsou od stadionu. Jo, aha. Dva, jasně, že s pistolkou na ně nemá. Bacha, bacha, jde. Kde?
kurva. To nás odpál tím autem, lol. OK, druhý down. No my se nokli. No, zabitý. Já je dostal. Nice. A tady je další tým. Zdrhej. Ser na to a zdrhej. Já jsem ale tady treply. To je v piči. Další tým je poněkud nepříjemnost. Jsem já taky. Já jsem dostal one tap z revolveru. Dostal jsem to vůbec do hlavy. Mě tam pak skřípnul. Jo, dostal. No je to v pohodě, hezky se to zahrál Martina. Martin to potáhl, no. Tak se snaž. Revolver. GG. Na hlavu, no. Dostal mu čtvrtek života, tyjo. Leave game with party. Já děkuji, že jste sledovali dnešní stream. Děkuji, že jste tady dneska byli. A mějte se hezky a uvidíme se u dalšího streamu. Z jakýkoliv hry. Takže čus. Čau. Čau.